Dobrý večer, vážení posluchači. Po delší době je tady hostem studia Beta Svobodného rádia opět předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. Tomio, vítej u nás opět ve studiu. Ano, dobrý, Beta. Dobrý večer tobě divákům, posluchačům. Posluchačům, tak. V první řadě, my jsme spolu hovořili před volbami komunálními a senátními, tak bych se rád zeptal na tvoje hodnocení těch voleb. Já jsem byl zklamán výsledky senátních voleb. Já jsem čekal, že minimálně, já jsem takový typ, že minimálně tři vaši kandidáti se dostanou do druhého kola. Bohužel se to nestalo. Proč to mělo? Proč takový neúspěch v těch senátních volbách? Tak já bych to nebral úplně jako neúspěch. On to neúspěch samozřejmě byl, to je jasné. Ale já to beru z pohledu člověka, který senátní volby, já jsem je úspěšně absolvoval v roce 2012. Takže já přesně vím, co to je přímá volba, já ji prosazuju, přesně vím, co je zatím práce. A hlavně v senátních volbách, já jsem od začátku přeci říkal, že bude úspěchem postup jakéhokoliv našeho kandidáta do druhého kola. Protože proto, abyste uspěli v senátních volbách, tak vás v tom regionu musí ti lidé velice dobře znát. A to nejenom jakoby znát, že jste nějaký jméno, ale musí znát nějakou vaši občanskou práci, jo, a musí znát prostě dobře. A to znamená, že nestačí být ani známým, jo, není pravda, že protože jsem byl známý, tak jsem byl zvolen. Kolik kandidovalo zpěváků, herců, Županič, zpěvák Janda z Olympiku, frontman a spoustu dalších jmen a nikdy neuspěli v podstatě. Oni totiž musí vidět nějakou vaší práci pro občany. Proto mají výhodu a já, mě tenkrát lidi znali, že jsem x let prostě pomáhal v asociaci cestovních kanceláří, v podstatě radit lidem, kteří prostě zůstali v zahraničí viset se zájezdama, nebo když jim zkrachovala cestovka, možná to ještě pamatujete, léta jsem tu práci dělal, dělal jsem jako dobrovolník zdarma. No a lidi to finálně ocenili ve spojitosti, jo, protože věděli, že pomáhám léta lidem a skutečně jim pomáhám s jejich problémy, takže to ocenili. Jo, jo, jako ne známý jméno, jo, takových bylo. A u senátu my jsme měli některá známější jména, ale oni byli známí na celostátní úrovni, jo, a relativně známí, ale nikdo neznal jich takovou tu, řekl bych, konkrétní občanskou práci. A tady mají obrovskou výhodu, kromě Prahy tedy, bych to asi řekl, ale v Praze asi taky, ti lidé, ty jiné strany, co jsou třeba dlouho v komunální politice, jo, že obrovskou výhodu má ODS, ti, když je někdo starostou taky, jo, starostové, to byla výhoda ČSSD, že měli spoustu starostů, měli primátorů, stan, že jo, a tak dále. Oni to jsou často ani jejich členové vůbec, že jo. Jo. A to znamená, to je u té senátní voleb nutná potřeba, jo. To znamená, my úspěch v senátních volbách má SPD před sebou, ten úspěch nebude ani za dva roky. Ten úspěch může být první vlaštovka, třeba jeden, dva, tři lidi, třeba, že by se nám dostali do další kol, tak to bude za 4 roky, podle mě. Jo, já to říkám zcela, jak to je, protože teď naši komunální zastupitelé, kde jsme, by se měli profilovat. My jsme v různých městech, k tomu se určitě dostaneme ještě, že určitě, si o tom povídali, jak to je, vlastně už se na to ptal taky, jak je to v komunálních volbách, že jo, a takhle, jak to hodnotím, teď se stále ptal na tu senátní část těch voleb. Takže teď je to právě úkol pro ty naše zastupitele, aby se profilovali před občany, aby ukázali nějakou konkrétní práci v dané obci nebo městě a to potom směřuje k úspěchu v senátních volbách. Takže já už jsem znovu opakuju, vzpomeňte si, já už jsem před volbami jsem říkal, že při té senátní části těch voleb, že bude jakýmkoliv úspěchem, bude jakýkoliv jeden jediný byt kandidát do druhého kola a ta obtížnost se ukázala. Není to tím, že by třeba SPD lidi neměli nějak rádi, protože podívejte se, mnozí naši senátní kandidáti, někteří dostali před 10%, 11-12%,
jako dostali, takže je to třeba pan Zahradníček za Teplice, vedoucí směny hasičů v Duchcově, a on kandidoval za Teplice, dostal asi 12%, tuším 11 nebo 12%, dostal pan Hauser, což je náš člen, který je vedoucím železniční stanice v Šumperku, to znamená vedoucí, nebo tím přednostou železniční stanice, to znamená tím vlastně šéfem celé té železniční stanice v Šumperku. To je přesně to, o čem si hovořil. Lidi znají jeho práci. No znají, protože on je vlastně nejvyšším vlastně šéfem nádraží v Šumperku. Ano. Jo, takže to je samozřejmě seriózní, sympatický povolání. Stejně jako pan Zahradníček tady na Teplicku z Duchcova se jako zastupitel dostal v Duchcově samozřejmě a v Senátu měl 12% nebo 11%, protože prostě vedoucí směny hasičů je prostě suprový povolání a lidem to jasně něco říká, že ten člověk něco dělá prospěšného pro lidi a asi za to nejsou ani velké peníze, ale prostě hasič, to je prostě správně. Takže tady se nám profilují další a další prostě kandidáti, další lidi, kteří právě z těch civilních povolání prostě to. Na druhou stranu se ukázalo lidi, kteří dlouhodobě jsou na naší straně, ať je to doktor Ivan David, ať to byl Ládě Jakl na Praze 2, a to byl Luděk Kula, generální ředitel vězenské služby bývalý na Praze 8. Je vidět, že ta jejich činnost byla na celostátní úrovni, že něco dělali, jo? Ale prostě když se jednalo ten konkrétní senátní obvod, ty konkrétní lidi, tak tam třeba ty lidi tu konkrétní práci nezaznamenali, jo? Konkrétně co se týče pražského zastupitelstva při volbách do magistrátu, tak jsem dostal celkem 24 mailů z dotazy, proč byl na čelo kandidátky postaven pan Hynek Beran a nebyl tam pan poslanec Jiří Kobza. No tak Jirka Kobza, já už jsem tady na to odpovídal v minulosti, takže Jirka Kobza nemohl být lídrem té kandidátky, protože už teď nestíhá práci ve sněmovně. Já jsem mu to říkal. Teď on má účast ve sněmovně kolem 60%, protože je místopředsedou zahraničního výboru a není to tím, že by tam nechodil, on naopak je aktivní, ale jako místopředseda zahraničního výboru neustále je vysílán, stejně jako poslanci všech jiných stran, poměrným způsobem, takže ne, že on by někam cestoval, že chce, ale ať jsou to poslanci všech jiných stran, tak jsou prostě, řekl bych, na střídačku, jsou vysíláni neustále do Rady Evropy, neustále někam do Bruselu, do Štrasburku, jo, a my to, takže on se nemůže účastnit zdaleka u všech jednání ani v poslanecké sněmovně, jo, a my naopak zase potřebujeme, aby Jirka tam jezdil, jo, pro nás je to nutnost, protože je to naše tykadlo právě v těchhletěch orgánech Evropské unie, aby jsme měli necenzurované přímé informace z těch jednání o těch nařízeních, o těch směrnicích, protože jsme součástí Evropské unie, byť nám se to nelíbí, my chceme, aby skončila Evropská unie, my chceme, aby se ta evropská spolupráce, aby došlo po volbách do Evropského parlamentu příští rok květnu ke změně samozřejmě. Jo, takže ale teď, když tam jsme, tak potřebujeme informace. To teď si představte, že Jirka Kobza, který už teď má účast ve sněmovně 60%, protože jako, jak jsem říkal, člen zahraničního výboru sněmovny místo představí neustále vysílán prostě někam jako do zahraničí, tak teď by měl být ještě lídr na magistrát a ještě fungovat na magistrát. Teď to už nejde s jinou, to je prostě kumulace funkcí jak blázen. A proti týmy naopak jsme, to znamená, Jirka už by ho nestíhal, já jsem si s ním promluvil, byl to adept, ale když jsme se podívali na to, jak je vytížený v podstatě a pro nás jako prostě celostátní parlamentní stranu, která je prostě hlavním kritikem Evropské unie, tak my potřebujeme ty informace z té Evropské unie mít. My potřebujeme vědět přesně v Evropské unii, jak se hovoří o Istanbulské úmluvě, jak se hovoří o Marrakeši, jak se hovoří o globálním paktu, tože o migraci. My to nechceme mít zprostředkování od pana Hamáčka z ČSSD, který tady lže ve sněmovně flagrantě v září, říkal, že to nic neznamená, jako a takovýhle nesmysly říká. Jenom připomínám. My chceme mít my z první ruky jako SPD informace. No jenom připomínám, pan Hamáček říkal, že to je nezávazné a přitom se konkrétně v těch globálních paktech o migrantech, protože jsou dva, o uprchlících a migrantech, tak se tam 24krát uvádělo,
že signatáři, tedy státy, které to podepíšou, se zavazují. No jasně. Takže lži o tom, že to je nezávazné, jsou jasně. Jenom lži. No jasně, takže tady na tom příkladu vidíte, a já myslím, že jsem na to odpověděl, proč ne Jirka Kobza, proč jsme se domluvili, že pro nás je důležitější práce v parlamentu. My opravdu nechceme, aby nám zprostředkovávala Babišova vláda tady s panem Hamáčkem informace o takových zásadních dokumentech. My chceme, aby náš poslanec nabral ty informace a pak už si je my už si je zanalizujeme sami v SPD, na to máme lidi. To znamená, nepotřeba, aby nám to přečvíkal pan Hamáček jako, a pak to překroutil. To znamená, to je ten důvod, a Jirka je prostě diplomat bývalý, že jo, je to zkušený člověk, umí jazyky perfektně, takže náš expert na zahraniční politiku, my jsme hlavní euroskeptickou stranou a my jako nezlobte se na mě, ale než aby byl lídr na pražský magistrát, to radši teda jako budeme mít informace jako z Evropské unie. Bez diskuze. No. Dostávám se ke komunálním volbám. My tady sídlíme kousek od Kladna a samozřejmě na Kladně se stala podobná věc jako třeba v Brně a v dalších obcích. A to, že vítězná strana, která získala téměř bez nějakých desetin 35%, nakonec byla vyřazena. A byly tam rozhodující dva hlasy, právě SPD, a spousta lidí si nám tady stěžuje telefonicky, mailem i SMS-kami, proč SPD podpořilo ODS, tedy pana Jiránka, který tady byl vrcholně neoblíbený, proč podpořili TOP 09, STAN, Piráty, KDU ČSL, kteří byli skryti pod hnutím Kladeňáci. A tak se ptám, to, co se ptali lidé, proč oba dva zástupci, byly to dva rozhodující hlasy, proč oba dva zástupci vůbec nechtěli jednat s vítězem kladenských voleb, tedy hnutí pro, teda volba pro Kladno, bývalého primátora Wolfa, ale rovnou se domlouvali s ODS-kou a s těmi ostatními stranami tak, že se udělalo všechno proti volbě pro Kladno. Tak mě by zajímalo, proč, jestli se vůbec o tom víš a proč se to tak stalo. Protože to je velmi častá otázka kladenských lidí, kteří mi znají nás, že my jsme podporovatelé SPD, my jsme stále podporovatelé SPD, ale abych se přiznal, tak mě i mě zarazilo, proč Olda Černý a pan Štraub šli s lidmi, jako jsou Piráti, STAN, KDU, ČSL, se kterými v podstatě vy nesouhlasíte ve sněmovně, Tomio? Tak, já myslím, že je to úplně jednoduchá odpověď. Takže já začnu strukturovaně, jasně, jednoduše. Zaprvé, já bych chtěl poděkovat našim voličům, že nás podpořili ve volbách. My jsme uspěli ve 111 městech a obcích. To znamená, měli jsme 0 zastupitelů a nyní máme zastupitele ve 111 městech a obcích. To znamená, jenom bych chtěl zasadit do kontextu, že kladenské zastupitelstvo je jedno ze 111, ano, které já řeším. Takže to je jedna věc. Druhá věc je ta, že to tady přeci říkám od začátku. Říkám to celá léta. Pro nás je důležitý prosazení našeho programu. Nás zajímá, kdo kývne na co největší množství našeho politického programu. Co se týče komunální úrovně, tam to platí tuplem, teda musím říct, protože 90% politických programů na komunální úrovně je stejných, ať se podívám na jakoukoliv stranu. Protože vždycky je to silnice, vždycky je to školka, vždycky je to nemocnice, vždycky je to domov důchodců a v nějakých niancích se to třeba 10% liší. Takže, tak a teďka konkrétně k odpovědi Kladno. Je to jedno ze 111 zastupitelstv, takže tomu odpovídá znalost této problematiky z mé strany. To znamená, nějak blíže to tu situaci pochopitelně neznám. Ale co můžu říci, že musím na úvod odmítnout to, co ty si říkal, že my jsme někoho podpořili. Nás přeci vůbec nezajímají jiné politické strany. Nás zajímá program SPD. Nám je jedno. My voliči nějak rozhodli. Voliči jiných stran rozhodli, kolik tam bude zastupitelů za jiné strany. A voliči nás, ty, co volili nás, tak rozhodli, jestli tam budeme my nebo ne. Takže opravdu odmítám, aby nám někdo dával vinu za to, kdo má kolik procent a jakým způsobem
potom se nějakým způsobem jsou ty lidi v zastupitelstvu v jakých počtech. To fakt není naše vina. Ne, tam se nejedná o vaši vinu. Tam se jedná o to, že dva zastupitelé zvolení za SPD. Ale my nejsme tím jazyčkem. Ne. Jste jazyčkem na mise. No to teda nejsme, to není pravda. Protože tady uměle někdo si vytvořil jazyček na mise Kvák. Proč není jazyčkem ODS a nedohodla se s panem Wolfem? Proč není jazyčkem to hnutí, který má 4 zastupitele, jak je tam ten stan, nějaký ten pirát, co tam odstoupil? Proč není jazyčkem, je tam ještě někdo další, že jo, třetí je tam. A hnutí ANO je tam. Proč není jazyčkem hnutí ANO? To přeci není pravda. My máme nejméně zastupitelů ze všech, to znamená jazyčkem VAX jsou v mnohem větší míře těžším jazyčkem všechny ostatní strany než SPD. A teď se musíme ptát na to, proč ty zbylý strany nechtěli teda do toho jít a proč se nakonec obrátili na toho nejmenší stranu, kde máme 2 zastupitele. A že si to ostatní poskládali tak, že prostě s tím panem Wolfem nikdo nechtěl jít, to já opravdu nevím, co mezi sebou mají, protože je to jedno ze 111 zastupitelstv, kde jsme. Ale to je otázka na ty strany, co jsou skutečným jazyčkem na misce VAX. A já řeknu to ještě dál. To znamená, že my máme 2 hlasy a jediný, co byl úkol všech našich zastupitelů, je po celé republice, že přiklonte se k tomu, jednejte o koalici a přiklonte se k tomu tak, pakliže je možnost jednat o koalici, kdo realizuje na maximum náš volební program, který jsme slíbili voličům. Je to, co říkám. A já jsem se Oldy Černého ptal následně, zdali se podařilo prosadit do programového prohlášení té koalice náš program. On mi odpověděl ano, ty zásadní programové body, které jsme měli v programu, tady prosazeny jsou, je to podepsané. A víc jsem se o to nezajímal, se přiznám, protože mě to upřímně řečeno víc to ani neřeším, protože já, jak může 611 zastupitelstv v České republice, a je to jejich politická odpovědnost, my jsme demokratická strana, já řeším celostátní úroveň a zajímá mě prosazení programu i na komunální úrovni. A jsem přesvědčen, protože Oldu Černého znám, ten je v SPD od začátku, i pan Štraub, že oni by nikdy nepodrazili náš program. Jo, to jsou skalní příznivci nebo skalní členové, kteří vždycky šli za programem, obětovali tomu i prostě osobní život, jako doprovázeli mě na desítkách akcí do noci. To znamená, oni jdou za programem. A jsem přesvědčen, že když by jakékoliv nepravosti se děly, tak oni na to upozorní a samozřejmě okamžitě nebudou mlčet a budou na to poukazovat, protože my u žádných nepravostí nebudeme. A co týče pana Wolfa, já jsem ho viděl jednou v životě, to tak před nebo dvakrát v životě, a to ještě krátce. Ale já mám s ním velmi negativní zkušenosti, musím říct. Jo? Ale to na to nemělo nějaký vliv, protože já do těch koalic nemluvím těm městům a obcím a těm našim zastupitelům. Že to je jejich politická odpovědnost, teď já na těch městech neznám ani ty vztahy, já neznám ani ty partnery, teď já se nemůžu rozštvrtit a zkoumat v každém městě, kdo je kdo a jak to je kdo. To už je prostě věc našich místních organizací. Jediným kritériem je prosadit náš program. A to je férový a to jsme slíbili voličům. Ale já mám špatnou zkušenost a probírali jsme to i ve Svobodném rádiu, vzpomněte 2 roky zpátky, kdy já jsem si chtěl jako normální občan, jsem si chtěl koupit stupenku a chtěl jsem jít na Dny Kladna, což je největší kulturní akce tady na Kladně, tady na tom stadionu. A na pokyn pana Wolfa jsem nebyl vpuštěn na tu akci. Ještě na mě poštval městskou policii a na naše členy. Právě na pana Černýho, na pana Štrouba a na desítky našich členů, kteří tam chtěli mimo tu akci, před ní na veřejném prostoru, postavit petiční stánky, tenkrát před 2 rokama, proti přijímání nelegálních migrantů a proti pronikání islámu a tuším ještě proti přijetí eura. Normálně poštval na ně městskou policii, mě na tu akci odmítl vpustit, přestože jsem šel v civilním oblečení, chtěl jsem se na tu akci podívat a to jsem tam rok předtím na té akci byl a od té doby jsem tam byl jako sám, už jsem tam sám šel i v loni, i před loni. Aniž si mě tedy pan Wolf všiml, jako aniž mě nahlásil. Jako jo. Takže já jsem to vůbec nepochopil. Já jsem nepochopil, proč já jako vstupný. On měl asi takový strach z toho, abych prostě nepřetáhl nějaké voliče tím, že se projdu po akci Nikladna. Že normálně na nás poštval městskou policii. Dokola mi volal advokát města Kladna a vyhrožoval mi. Vyhrožoval mi normálně. Že jestli na tu akci půjdu, tak na mě zase, že mě tam vyvede městská policie, doslova. Já, který jsem nikomu nic neudělal, normálně jsem si chtěl být vstupný a podívat se na Dny Kladna. To znamená, já jsem byl v šoku, to se mi nestalo. Já jsem byla stovka kulturní akcí po republice, ale takovýhle primátor, že se chová vůči mně, jo, a to už jsem byl poslanec v politice, ale jako to nemá na to žádnou vliv, jo. A tak to jsem byl v šoku.
Pak jsem udělal další negativní zkušenost, kdy tedy po té, co jsem to asi řekl na Svobodném rádiu a ohradil jsem se i na Facebooku, co to má znamenat. A jako znovu říkám, já jsem si tam šel koupit vstupný a chtěl jsem zaplatit vstupný a jít se podívat na tu akci. Tak přijel za mnou k poslanecké sněmovně, požádal mě o soudce, tak jsem říkal, proč ne? A řekl mi, že se mi omlouvá teda a že jestli chci, tak můžu přijít na nějaký koncert, který je tady nakladně, byl vedle zámku, a že tam na pódiu můžu krátce pozdravit lidi. Takže jsem si udělal čas, přijel jsem a před tím koncertem mi řekl, že pozdravit nemůžu, že je pozdraví jenom on. Tak to už jsem byl úplně v šoku, jsem si udělal večer, jedu z Prahy do Kladna, jo, tak jsem říkal, ten už si snad ze mě dělá legraci, tenhle ten pán. No, a když teda Olda Černý, náš dnešní teda zastupitel, se tedy ohradil tam tomu tajemníkovi, že proč mě tam teda zvou, když si teda dělají zase habaďůru už po druhý, v krátkém čase z nás, jako se SPD a země, tak on poslal kladenskou televizi za mnou, která tam byla stejně, ať se mnou teda natočí nějaký rozhovor. Ten rozhovor byl natočen, ovšem nikdy nebyl odvysílán. To znamená, já jsem jako třikrát jsem si udělal zkušenost s panem Wolfem, nevím, jak vede město, asi dobře, když dostal 35%, ale jako já mám zkušenost teda tu nejhorší, musím říct, jo, že co mi, proč mi chlap do očí něco slibuje opakovaně a pak to opakovaně neudělá a udělá ještě opak. Chlap chlapovi. No a u všeho byl samozřejmě Olda Černý, náš dnešní zastupitel s panem Štraubem. Takže ti, když tohle to viděli, jak pan Wolf zachází vlastně se mnou a jak zachází vůbec SPD, že něco slíbí, je to jinak, poštvává na nás jako na spořádané občany prostě nějakou městskou policii, zneužívá městskou policii pro vlastně nějaké politické zájmy, tak asi se rozmysleli tímto způsobem. Já nevím, já jsem jim do toho konkrétně nemluvil. Jo, být to na mě, tak já bych radši udělal tu trojkoalici, protože mi připadá stabilnější. Jo, radši bych to udělal s tou volbou pro Kladno, s KSČM a s námi, protože by to bylo stabilnější, ale já no, to byl předpoklad, že to vydrží 4 roky. No, ale já do toho nevidím. Jo, já znova říkám, že nic Oldovi Černému nemůžu vytýkat, protože je to opravdu záležitost SPD Kladno. Já do toho nevidím, já to říkám jenom z hlediska matematického počtu a mý politické zkušenosti, že lepší mít těch partnerů méně a že to má pak vyšší pravděpodobnost, že se něco prosadí a tak dále, zvlášť, že ta situace tam nějaká vyhrocená mezi tou ODSkou ANO a tím zbytkem a panem Wolfem, my jsme úplně mimo, my jsme tam nováčci, že jo, takže my jako nemáme nic společného ani s tím, že jo, my jsme úplně čistí, my nemáme za sebou žádné špatné kauzy, ani nebudeme mít žádné za sebou kauzy, my jsme tady nejmenší koaliční partner, takže my si hezky všechno pohlídáme, aby nebyly žádné nepravosti, aby se plnil náš program. To znamená, to je jako na vysvětlení a opravdu já znova říkám, důrazně se ohrazuju proti tomu, aby nám někdo dával za vinu sváry ODS a sváry tady hnutí Prokladu, nebo jak se to jmenuje tady pana Wolfa, a sváry mezi hnutím ANO a tady panem Wolfem a panem Jiránkem. To se fakt nás netýká, nás do toho nikdo nezamotává, to nejsou naše spory, my s nima nemám nic společného. Jediný, co SPD plní, je, že jdeme tam, kde můžeme plnit program. To jsme slíbili lidem. My nepolitikaříme, my chceme splnit náš program, co jsme slíbili voličům a naši voliči přišli k volebním urnám, ti, kteří přišli a dali nám hlasy a dostali jsme se do zastupitelstv, jak jsem říkal, jsme ve 111 zastupitelstvech města obcí po republice, tak my jsme jim slíbili splnění programu a že nebudeme politikařit. Tak to říkám celou dobu. Jo? Takže fakt, my jako, ať nám nikdo nedává za vinu nějaké minulé vztahy nějakých jiných stran, to fakt teda ne. Jako my s tím nemáme nic společného a jestli nám někdo říká, vy jste byli na říce, no my ne, volič určil, jak to bude, volič určil a my jdeme za programem, ale to je otázka na Oldu Černého, zeptejte se Oldy Černého, jako proč to takhle finálně udělal a co tím je a já jinak to, že jako s tím jako nemůžu nic víc udělat. Zeptám se ho, pozvu ho do vysílání. Jenom bych zopakoval povolební matematiku. Volba pro Kladno, protože měla 35%, tak měla 13 zastupitelů. Do koalice s nimi, stejně jako v minulém období, šli dva voliči KSČM, to je 15, a většina v kladenské zastupitelstvu dělala 17 zastupitelů. To znamená, že opravdu, kdyby SPD šlo s vítězem voleb s primátorem Wolfem, který vyhrál
velkým náskokem volby, to znamená, že byl v Mezikladně nějaký oblíben, tak by tam bylo 17 zastupitelů, byla by to sice křehká, ale byla by to většina. A správně si řekl, byla by to většina, která měla šanci vydržet bez problémů celé 4 roky. No tady tak ono, když je to o jeden hlas, tak to je taky otázka, ale ta pravděpodobnost by tam třeba byla oproti 4 koalici, ta teoretická pravděpodobnost je malinko vyšší. Ale já vám přijde ještě jednu věc. Proto já prosazuju, aby byla přímá volba starostů a hejtmanů. Já taky. Jako jo, to, že jako, proto já to prosazuju, proto mimochodem náš zákon, aby byla přímá volba a odvolatelnost starostů a hejtmanů v prvé fázi, my bychom to chtěli na celostátní úrovni u poslanců a tak dále, tak už to prošlo prvním čtením. Jo, volby starostu. Ano, přímá volba odvolatelnost starostů a primátorů. To je ústavní změna, prošlo nám to už prvním čtení, ten náš návrh zákona SPD. Teď se to bohužel zaseklo ve sněmovně. Já jsem teďka ve čtvrtek absolvoval schůzku na ministerstvu vnitra, jestli už teda pracuju na tom prováděcím zákonu. Pan Hamáček se k tomu moc nemá, teda musím říct. Jak, se nedivím. Takže se to tady úplně zaseklo. Jo. A musím teda říct, že my to prosazujeme. To znamená, ať ty ostatní strany všechny podpoří náš návrh a pak nemusíme takovéto věci řešit. To znamená, opět chci říct, ať nikdo nedává za vinu nám to, že ostatní strany tady hlasují tímto způsobem nebo že se oni vzájemně hádají. To se nás fakt netýká. Ať tedy ostatní strany hlasujou pro přímou volbu a odvolatelnost starostů primátorů, pro náš ústavní zákon. Teď se tady zaseklo, tak ať hlavně pan Jiránek třeba z ODS by to taky mohl říct jako svým kolegům z ODS, ty jsou zásadně proti ODS, proti tomuhle tomu jako a tak dále. A tím pádem to není možné jakkoliv obejít. My jsme pro, my chceme, pakliže by pan Wolf by to jak v přímé volbě třeba vyhrál, nevím, jestli by to vyhrál nebo ne, protože když to bude pravděpodobně, ano. Pravděpodobně spíše ano, tak potom by to bylo jasné, kdo je primátorem a zároveň by bylo nějak, zároveň by bylo poměrný systém zvolen zastupitelstvo a bylo by to jasné a nemuseli bychom tady vůbec nic řešit. Já jsem pro. Podobně, já jsem to i konkrétně navrhl dokonce. Podobně, to mi podobně, jako to je na Slovensku. Tam to je nejenom u starostů a primátora, ale i u županů. No jasně, to tady jsou takzvané hejtmani. No. U hejtmanů. A to my navrhujeme. Já jsem plně za to a podporuju to. No jasně. Takže znova říkám, že odmítám, aby nám někdo dával za vinu něco, co prostě my se snažíme naopak prosazovat. A druhá věc je ta, že já nebudu diktovat místním organizacím, s kým konkrétně mají do koalice. Naší podmínkou, která byla zvedení, je plnění našeho volebního programu, který měli do komunální voleb. Jo, takže to je podmínka. Ale já skutečně nemohu, ani to nebudu v demokratické straně dělat, že budu místním organizacím ve 111 zastupitelstvech nařizovat a diktovat s kým. Protože potom bych za to přebral politickou odpovědnost. Jestli v nějaké vesnici nebo městečku Okamura řekl, máme jít s tím a pak to nedopadlo. No já to teda ne, jako my jsme demokratická strana a pakliže někdo postupuje v souladem s usnesením předsednictva, tím to znamená, bude plnit program a dělá maximum pro plnění programu, tak je to z našeho pohledu prostě v pořádku. A chtěl jsem říct ještě jednu věc, my jsme v koalici v řadě dalších měst, jo, je to třeba město Orlová, jo, taky relativně velké město v Moravskoslezském kraji, jsou to hranice na Moravě, město v Olomouckém kraji, je to dokonce Ústí nad Labem, v městské části Ústí nad Labem Severní terasy, to je to velké sídliště. Tam jsme taky v koalici, to se odhlasovalo včera. Ve vládní koalici v tom městě, pak je to město Krupka, kde jsou teďka teda nějaké problémy, ale opět ne problémy SPD. Ukázalo se, že má problémy tam ten starosta, anebo ten bývalý starosta za ČSSD. Jo, ten tam měl nějaké techtle, jsem se dočetl včera s nějakými pozemky. Takže my jako SPD to samozřejmě pohlídáme, aby se takové věci neděli. Jo, ale to už je něco, nějaká deset stará věc, ale vidíte, jak to je. Jsme v koalicích na dalších místech, jsou to nějaké obce a tak dále. To znamená, těch jednání bylo opravdu spoustu. Jsme i ve spoustě, ať jsme opozice, tak jsme si vybojovali i třeba pozice předsedy kontrolního výboru, abychom mohli kontrolovat hospodaření i v rámci měst, dokonce i ve větších městech, i ve velkých městech. Máme předsedu kontrolního výboru za SPD v zastupitelstvu, abychom pohlídali právě to hospodaření, abychom to měli pod kontrolou. To znamená, jednáme, jak to jde a jako Kladno je jedno z mnoha měst a kdyby došlo k jakémukoliv
porušení, že by se neprosazoval program SPD, tak samozřejmě zakročíme hned. To rád slyším. Ale to se zatím nestalo. Takže... Protože jsem se dozvěděl o tom, že se začíná uvažovat v této nové koalici za součinnosti SPD, že by se mělo podívat, oni neřekli, že to zruší, ale řekli, podíváme se na takzvanou vyloučenou lokalitu. To je špatný název, já o tom vím, ale je to tak běžně v novináři nazývané. Jedná se o to, že město Kladno pod primátorem Wolfem bylo první město v republice, které vzalo celé území Velkého Kladna jako zónu bez doplatků městského úřadu, teda magistrátu, na bydlení nepřizpůsobivým občanům. Asi ze 55% se jednalo o cikánské občany a z 45% o jiné, tedy české občany, také nepřizpůsobivé. A nová koalice hned jednu z prvních prohlášení, kterou jsem se dozvěděl tady nakladně, že se na tento, na tuto, znova říkám, špatný je to termín, ale lepší neznám, vyloučenou lokalitu budou muset podívat. A jestliže SPD, a ty to tady říkáš kolikrát, a já s tím naprosto souhlasím, prosazujete ve svém volebním programu a vůbec ve svém programu, aby ty lidé, kteří dostávali příspěvky nebo dostávají příspěvky, tak aby byli třeba podmíněni školskou docházkou a tak dále a aby zkrátka, aby si to zasloužili. V současné době, já jsem nedávno četl, že tady chybí, to mělo na nejnižších pracovních pozicích, to znamená dělnických pozicích, chybí v republice 400 tisíc pracovních míst. A přitom jsou tady naši romští, abych byl korektní, spoluobčané, kteří jsou zdraví a přesto nepracují. A teď nová koalice chce jeden nástroj, který vy podporujete, to znamená, aby se příplatky a neplatili zbytečně, tak oni je chtějí se na to podívat a chtějí to eventuálně zrušit. A to si myslím, že to je přímo proti programu SPD. No. Doufám, že, promiň ještě, že vaši zastupitelé, jako pan Černý, tak pan Šrau, pokud by se to v té koalici mělo řešit, že budou tvrdě proti. No tak já jsem si přímo jistý. Já jsem si přímo jistý, že Olda Černý je bystrý člověk a já jsem si přímo jistý, že také ono to určitě ví už tuto chvíli. O tom jsem 100% přesvědčený. A jsem 100% přesvědčený, že samozřejmě nedovolí záležitosti, které by byly proti našemu programu. O tom jsem úplně přesvědčený. Takže já myslím, že to je úplně jasný a o tom vůbec nepochybuji. Protože Oldu znám a ten je velice důsledný a velice programově pevný. A navíc, jak víme, pro něj to není nějaká finanční trafika, protože já znám jeho životní úroveň, on je úspěšným živnostníkem, vím, jakým jezdí autem a tak dále. To znamená, to není člověk, který by byl neúspěšný v tom svém rodinném malém podnikání. Takže on si jako v rámci koalice zajisté nepolepšil, jo, ale on se živí velice dobře, to je prostě vidět. A já vím, jak podporoval vždycky SPD. Vzpomínám, když jsme začínali, tak SPD nemělo peníze, tak Olda Černý prostě obětavě pro celou Českou republiku koupil prostě náramky, takové ty SPD náramky na ruku, protože jsme se na to skládali všichni, kdo mohli jako členové, jo, a pak to ještě ve volném čase desítky hodin strávil rozvážením po republice ve svém vlastním čase. Takže to je člověk z nejobětavějších lidí vůbec v SPD a já musím říci, že o něm absolutně nepochybuju, že by jakkoliv se ten člověk zpronevěřil programu. To je člověk, za který dávám přímo ruku do ohně, že se nikdy nespronevěří. On radši odejde odtamtud. Odejde radši z takové spolupráce, než aby zradil náš program. Yeah. Musí to být tak, ale jelikož je to koalice, tak samozřejmě chápu, že někde potřeba udělat třeba nějakou rovnováhu. Jo, to je jasně, v zásadních otázkách. Že nemůžeme na 100% prostě prosadit program, když jsme nejmenší koaliční partner. Jsme rádi, že ho budeme procesovat aspoň do určité míry a to je prostě podepsáno. Mám zpětnou vazbu i skladnou, ostatně, ale i z jiných měst, kde jsme v koalicích. Jo. Prostě je tam program, ano, ne. Ano, je tam náš program,
To je to naše kritérium pro komunální volby a prosazujeme program. A náš program rovná se lepší životy pro pracující a řádné občany. A samozřejmě jsme proti tomu, aby se živili nějací, řekl bych, namakačenka a nějací parazitující spoluobčani. Naopak Olda Černý velice dobře ví, že my jsme hlavní kritici tady zvyšování neadresného vyplácení sociální dávek, co tady předvádí Babišova vláda spolu tady s ČSSD, paní Maláčová, ministryně práce sociálních věcí, to je otřesný úplně, tady pokračovatel paní Marksové, to minule, a pana Dinsbíra, Pelikána, to je úplně stejná skupina lidí, paní Šabatová a tyhle ty typy lidí, jo, tak, který by nejradši pomohli celému světu, ale když se jich zeptáte, jestli by si teda vzali nějakého migranta domů, tak to nechtějí. Oni chtějí jenom z eráru, aby to bylo vždycky. Jo, takže sami si nechtějí se zatěžovat, ale chtějí zatížit celou společnost, pokud možno. Takže u Oldy jsem si 100% jistý. Já vím, že to v tom Kladně vzbudilo obrovské emoce, protože tolik telefonátů žádostí o schůzek. Mimochodem, teď jsem si vzpomněl, že mě minulý týden žádal o schůzku i pan Wolf a já jsem byl tak vytížen ve sněmovně, totálně, já jsem byl hadr na holi, protože, jak víte, mojí hlavní prací minulý týden bylo, abych prostě, že jsme konečně díky SPD se Andrej Babiš rozoupal a chce odmítnout globální pakt o migraci. Že jestli si vzpomínáte, možná o tom bude debata, tak v září na základě iniciativy SPD se to podařilo zařadit jako bod na schůzi sněmovny. Celý odpoledne do večera jsme vysvětlovali lidem, co to obnáší. Vysvětlovali jsme to i vládě všechno. Pak se mělo hlasovat o našem usnesení, aby se Česká republika odstoupila. Jediný, kdo hlasovali pro odstoupení, bylo SPD. Všichni ostatní se odstoupit nechtěli. A Babiš řekl a Hamáček tam řekl nějaký nesmysly, že to není závazný. A pak se ukázalo, že je. A přesně jak si říkal. No a vytvořili jsme tlak, ale bylo přijato usnesení v září, že do aspoň to, že do 15. listopadu musí vláda sdělit sněmovně teda stanovisko. Takže jsme přinutili Babiše, aby se k tomu postavil čelem. Zjistil, že je to problém, takže díky iniciativě SPD a aktivitě Česká republika už zvažuje, že by taky teda odstoupila, protože mezi tím odstoupilo Rakousko. A minulý týden jsem řešil ještě jednu věc, abyste jenom věděli, co já řeším na celostátní úrovni, a to jsou ty platy politiků. Protože, jak víte, tak jediný SPD navrhuje zamražení platů politiků. Na celé volební období. Všimněte si těch mediálních lží, kdy oni tady adorují Piráty, jako kdyby oni byli proti zvýšení. To není pravda, já se snažím všude říkat i v televizi, teď oni chtějí zvýšit o 10% Piráti a hnutí ANO. Oni mají návrh, že oni navrhují o 10%. Pravda je, že kdyby se ten zákon nechal tak, jak je, což si minulém volebním období prohlasovali všechny zbylé strany, kromě Úsvitu tehdejšího, co byli jediný proti před těma rokama, tak by se zvyšovalo 20%. Hmm. Takže zas ty média, jak prostě z nějakého nepochopitelného důvodu adorujou ty Piráty úplně nekriticky, tak oni neřeknou, že Piráti chtějí taky zvyšovat a o 10%. Oni říkají, že bojují proti zvýšení, nebo proti tomu skokovému zvýšení říkají, aby to nebyla úplná lež. No ale jediný SPD navrhuje zmražení, takže s tím jsem měl tolik práce, protože lobuju, snažím se pro to získat podporu. Teďka díky iniciativě SPD se vyvolala ta mimořádná schůze, takže Andrej Babiš už musel obrátit, jo, přestože oni chtěli zvyšovat a už taky teda řekl, no, jakoby se rozčílil obrazně na své poslance, že chtěli taky zvyšovat a díky tomu prostě jsme asi dosáhneme toho, asi ne zamražení, protože o mým pozměňujícím návrhu na zamražení se hlasovalo na rozpočtovém výboru. Jediní poslanci SPD byli pro zamražení, i Piráti se zdrželi, protože oni nechtějí zamrazit, oni chtějí zvýšit, že jo, byť méně než je v tom zákoně a my si myslíme, že to ostuda, protože poslanci mají čtyřnásobný čistý plat, než má normální občan. Podle mě absolutně nepřijímám o jakýkoliv zvýšení. No, takže se o mém návrhu bude příští den v pátek, má být to rozhodující asi třetí čtení, nebo ta mimořádná schůze, to se dneska bude rozhodovat zítra, kdy to bude, tak já se to budu snažit samozřejmě prosadit dál to zamražení. Ale teď se mě na to dneska ptala Česká televize a ČTK. No a pane Okamuro, co budete dělat, když vám jako na rozpočtovém výboru zamítnou ten váš pozměňovací návrh? Tak budete muset hlasovat buď pro zvýšení o 10%, nebo o těch 20%. Tak co z toho si vyberete? No tak to mi, vážení posluchači, řekněte, to je teda skvělý hlasování. Takže oni nám zamítnou náš pozměňovák, to asi to tak vypadá, na to zamražení. A teď SPD buď bude muset podpořit těch 10%, ten návrh Babiše a Pirátů, nebo bude proti a zůstane to na těch 20. No tak to mi teda poraďte. To je teda skvělý návrh. To znamená, zase nás média omlátí nám o hlavu, že Okamura, když bude proti zvýšení o 10%, tak vlastně souhlasil se zvýšením 20%. Já vám řeknu, s těma ostatníma politickýma stranama je to tak příšerný. To znamená, strana jako my jediná chce zamrazit. A není nám to umožněno a ještě se budeme muset snad přiklonit k menšímu zvýšení než k většímu zvýšení. To ještě SPD bude muset hlasovat pro 10% třeba,
Jestli nám protože jinak by to bylo o 20. O 20 tak přesně, já vám řeknu, to je Poslanecká sněmovna. To je banda, vážení přátelé. To je banda, to je jedna banda. Jako jo, a ti to Pirát, Babiš nebo další, jo, který prostě si chtějí zvyšovat platy a podívejte se, jak my jsme prostě v komplikované situaci. Takže jenom jsem chtěl říct, že my už tady řešíme 15 minut kladno. Já už myslím, že jsem k tomu řekl všechno, ale já říkám, co já řeším na celostátní za problém. Řešil jsem tento měsíc, teda úplně už 14 dní insolvenční zákon. To mě pálilo víc než kladno, přiznám se, protože to je hlavní téma SPD, pomoc lidem v dluhových pastech. Jo, mě úklad napálil, to jestli prosazujeme program. Bylo mi řečeno určitě. Ano, je to tam podepsané. Pohlídáme si to. A pohlídá se to. Jo. Ale já chci říct, protože to, co předvedla Babišova vláda s ostatníma stranama z ČSSD u insolvenčního zákona, ten prošel minulý týden definitivně sněmovnou. Vždyť to je úplně vykastrovaný zákon, který naopak jde na ruku ještě těm vymáčům a exekutorům. Jo, malinká ulitba je tam pomoc seniorům. Ale jinak nic. To znamená, všechny naše návrhy SPD, aby se například nejdříve splácela ta jistina, to znamená ten dluh, až potom ty poplatky, jo, aby se to obrátilo, dneska je to naopak. To znamená, ty exekutoři už mi tady právě mi odepsal to Jarek Nohavica, píše mi dík, protože já jsem mu před tebou před chvílí psal, my máme přátelský vztah, jak víte, tak jsem mu napsal, hezký večer Jarku, gratuluji k Puškinově ceně, je to skvělé, přeji, ať se dále daří. A Jarek mi teďka se smajlíkem odepsal dík. Jako jo, takže Já ještě prasku jednu věc, já jsem Tomia požádal, aby se Jarka Nohavici zeptal, zdali by může Tomio dát jeho telefon, protože já jsem tady oznámil, že půjdeme 12. na koncert Jarka Nohavici, ale ono se to nekoná 12. ale 20. a to už jsme půl roku předem slíbili pořadatelům ve Štětí, že tam budeme dělat přímý přenos, bude to natáčet i Severočeská televize, a takže tam nebudeme moci jít, protože notabene ještě navíc ten celý pořad moderuju. No. Takže jsem se s Jarkem Nohavicou bych se neviděl, tak jsem poprosil tomu, jestli by mi se nezeptal Jarka, jestli může dát telefon. No a skočíme pořád, tak mu tak na to zkusíme odpovím, a pokud by Jarek Nohavica souhlasil, tak bych ho velice rád přivítal u nás v rádiu, po Skypeu samozřejmě, nebo po telefonu, protože my mu tady už několikrát jsme mu veřejně pogratulovali a dělám to ještě jednou, že Jarkovi Nohavicovi velice gratulujeme k této významné ceně, protože to mi dá za pravdu. Vladimír Putin je jeden z nejvýznamnějších světových politiků. Co si no povídat? Tak to bez sporu, ať s tím souhlasíme nebo ne. My jako SPD, teď víte, my nejsme ani pro ruští, ani pro američtí, ani pro čínští, ani pro bruselství. My jsme vlastenská strana, my jsme pro čeští. Jo, a my se chceme, aby jsme, naší politikou je prostě spolupráce, jednání, nikoli konfrontace. Opravdu je teda šílený, jak se zase zachovali třeba paní Marvanová, jo, která je dneska už na pražském magistrátu a další, která dneska napsala na Facebook, mě to ukazoval kolega, poslouchala jsem desítky Jarka Nohavice a už si ho nepustím. Ano. Jako oni jsou neofašisti, nezlobte se na mě, oni rozdělují společnost, oni šíří nenávist, jako oni jak není po jich, tak prostě vás zničej, tak prostě úplně sířej nenávist. To je prostě neuvěřitelný, co tyhle ty takzvaní sluníčkáři, tyhle ty globalisti, tyhle ty bruselisti tady šíří za nenávist. Jako do pytle byť ten Jarek Nohavic dostal Puškinovu cenu. Puškin nemá nic společného ani se Sovětským svazem, ani s Putinem nic. Prostě je to skvělý básník. A já prostě si myslím... Světově uznávaný. No pochopitelně. A já když si... A oni říkají nenávist k Rusku vždycky, ale já mám rád Čajkovskýho. Já jsem si četl prostě Solženicina. Já mám rád Dostojevskýho. Co oni mají společného s Putinem, s Ruskem, se Sovětským svazem. Co je to za nesmysly? Tak nám se snaží dneska říkat ty Drahošové a všichni ti Kalouskové a další, se nám snaží říkat, že máme hodit celou ruskou kulturu a skvělou prostě skvělý básníky, všechny máme hodit za hlavu, jenom že jsou Rusové. Teď oni ani nevěděli, že jsou to, jaký přijde režim jako po jejich prostě po jejich smrti, jo. To znamená, chtěl jsem jenom říct ještě k tomu Jarkovi, mě naopak jako se líbí, že o české hvězdě, o skvělém českém básníkovi, že dostane cenu jiného skvělého a světového básníka. A že vlastně nějaká velmoc uzná v podstatě kvality
kvality našeho vlastně umělce. Teď je, já bych měl stejnou radost, kdyby mu to dal Číňani, Američani, kdyby mu to dali Francouzi. Teď je to skvělý, Rusko je národ víc než 100 milionů lidí. A který z našich umělců dokáže prostě mít takový přesah, aby oslovil zemi se 100 milionem obyvatelma? Teď... Můžeme 170 milionů. No. No, a ještě vám řeknu jednu věc. Já jsem byl před minulý měsíc na jednání s předsedou polského parlamentu v Polsku, protože my se aktivně snažíme budovat spolupráci v rámci V4. Ano, to je správné. Jo, aby to byla protiváha Bruselu. A byl jsem v Polsku teda na tom jednání. Byli tam i místopředsedové polského parlamentu. A já, můj úvodní dotaz byl, jaké znáte Čechy? Znáte nějaký český jména? On říkali, Jarek Nohavica, co ho známe? Ano, ano. Takže 40 milionový Polsko, víc než 100 milionový Rusko. No. Prosím vás, a tady se nějaký malý čeští prostě politici typu paní Marvanové, paťu pana Kalouska, Pirátu, Bartoše a takovýhle, prostě plivají po člověku, který má desítky let kariéru. Já vím, a někdo mu vyčítá, byl tím a o ním takhle, ale to já teďka nehodnotím, já hodnotím uměleckou činnost, kde přinesl radost spoustu lidem, prokazatelně má velký talent, prokazatelně tím svým talentem prostě oslovil spoustu lidí, a je oceněn v zahraničí, no není to skvělý. A já Jarekovi gratuluju a samozřejmě asi víte, mnozí z vás si pamatujete, že Jarek se velice kladně vyjádřil na moji adresu, řekl, že máme v mnoha zásadních tématech, že máme podobné názory. Vzpomeňte, jak před rokem za to dostal neuvěřitelně špinavá kampaň, zase z těletí médií se proti němu strhla, za to, že řekl, že má s Okamurou podobné názory na zásadní problémy, nebo s Tomiem tenkrát řekl. Já s Jarekem si občas vyměníme SMSku prostě. Já opravdu jsem rád, že máme takovýhle odvážní lidi a každý má nějakou historii, to já nechci hodnotit, ale prostě teď ta politická situace se posouvá i celospolečenská, nemůžeme ustrnout někde, že jo? A to oni totiž ty, co takhle zvracejí na Jarka Nohavicu, paní Marvanová, Kalousek, Halík. Co dokázali oni? Co dokázali oni? Ani nevědí to mi, že Jarek Nohavica dostal vyznamenání ve Španělsku a ve Francii. A bylo jim putna, jaký byl, nebo to ocenili jeho přínos kultuře. No jasně. A tady u nás to je něco neskutečného, jak se proti němu zvedla ta vlna odporu. My ho tady samozřejmě hodně podporujeme, my jsme hrajeme jeho písničky a pokud by byl ochoten, byl bych velice rád, aby naši podporu vyjádřili i tady na vlnách. Ale teď si vzpomeňte na loňský vyhlašování Zlatýho Slavíka. Tak tady tam byl Ortel, Tomáš Ortel, a postavil se proti němu Banga. Jo, ten romský rapér. A všechna tato, řekl bych, probruselská, ta prosluníčkářská média, tyhle ty multikulturalisti a ty, tak adorovali tady pana Bangu. Jo. A já, když jsem si poslechl jeho písničky, no tak sprostý vulgární písničky, to jsem se v životě neslyšel. Já taky ne. No tak to teda písničky Tomáše Ortela jsou proti tomu milostný balady, teda musím říct. No a já vám můžu říct jednu, proč o tom mluvím. No tak pan Banga, jsem si jistý, že žádnou mezinárodní světovou cenu asi nedostane. A za to dostal cenu Františka Krýla za statečnost. No. A jenom proto, že na vyhlašování stříbeného Slavíka Tomáši Ortelovi skupiny Ortel, tak zapískal a utek ze sálu. No. A za to dostal cenu Františka Krýla, kterého já si nesmírně vážím, protože to byl jediný politik 68. roku, pražského jara, který v Moskvě pod nátlakem odmítl podepsat legitimitu toho vstupu vojsk. No, a tato cena se dostala tomuto člověku, jeho tvorba je za hranicí pornografie. Prosím vás, ale když už si teda už načal, tady se dějí fakt podivnosti 30 let po sametové revoluci. Teď se blíží 17. listopadu, já vzpomínám na loňský 17. listopad, kdy jsem šel položit květiny na Národní třídu a pískali tam na mě aktivisti. A já jsem si řekl, a zároveň tam vykládá na Albertově o demokracii a o svobodě rektor Karlovy univerzity Tomáš Zima. Zima, profesor Tomáš Zima, vidíte ho často v televizi. No tak profesor Tomáš Zima, podívejte se na internetu, máte spolehlivě mnoho jeho oficiálních životopisů, tak byl dokonce ještě po sametové revoluci, byl normalizačním členem KSČ. To znamená, tenhle ten člověk, který byl naopak v roce 1989, byl spolupracovníkem režimu,
Tak dneska nám na Albertově každý pravidelně vykládá o demokracii, o svobodě. Ty studenti a média mu tam tleskají. A mě, který jsem nikdy v KSČ nebyl, jo, a chodil jsem na tu národní, na ty demonstrace, tak na mě dneska tyhle ty neziskovky a podobně posílají pískající lidi. Protože já jsem chodil totiž o dvě ulice vedle na střední školu, do Křemencové ulice na střední průmyslovou chemickou. Maturoval jsem a sametová revoluce byla, když mi bylo 17 zrovna. Jasný. Takže já jsem cestou ze školy, že jsem chodil na stanici metra národní, o tom tu jsem jezdil domů do Malešic, tak jsem to vždycky vzal přes tu demonstraci. To já jsem tam fyzicky byl na těch demonstracích. To znamená, jako, a dneska se na mě píská, protože zastávám svobodu a přímou demokracii a máme vlastenecký program. A naopak se tleská a za demokraty se vydává ten, kdo schvaloval to, že se mlátili lidi na národních a že se stříleli lidi na hranicích. No, to je, kam jsme se dostali. To znamená, normalizační komunista profesor Tomáš Zima, rektor Karlovarské univerzity, řeční v České televizi na Albertově a studenti mu tleskají. A i média. A ti stejní lidi pískají na lidi, kteří naopak se toho přímo zúčastnili a nikdy součástí režimu nebyli. Já vám řeknu, jako ta, kam jsme se dostali od roku 89, to jsem se nikdy nedal. Nikdy jsem se nedal, protože po vstupu do Evropské unie tolik neziskovek politických, kolik se vyrojilo, tolik divných prostě takovýhle různých jakoby štvavých kampaní, to tady vůbec nebylo do vstupu do Evropské unie. Jo. To znamená, je to prostě opravdu zvláštní svět, ale my to samozřejmě nevzdáme, my budeme pokračovat národní třídu, půjdu pochopitelně 17. dopoledne opět, jo, ať někdo píská nebo ne, protože prostě já se spíš si zeptat, kde byli ti lidi, co tam pískají. Já jsem tam fyzicky byl cestou do školy. Jasně, měl jsem to pohodlný, měl jsem to o dvě ulice vedle z té křemencárny na tu národní, ale mě zajímá, kde byli ti, kteří tam pískali. Já jsem plně přesvědčený, chci někomu šát do svědomí, že celá řada z těch lidí, co tam dneska pískají na té národní, vůbec nebyla fyzicky. No, oni tam ani nemohli tam být, protože oni se v té době ještě ani nenarodili. No, anebo tam nemohli být, protože jako pan rektor Tomáš Zima z Karlovy univerzity tam ani nemohl být, protože souhlasil s režimem. Takže tak. A dneska vykládá o demonstraci a o nás říká o SPD, že nejsme demokrati. O nás on to říká. A nejenom to. To je šíle, tako, a podobní lidi, to je úplně... Úplně to je naruby ten svět, jako to je šílený. Máme tady jednoho folkaře, velice dobrého, známého, Vojta Kyďák Tomáško, který o této době zpívá nádherný song. A ten song má název Tomio, Svět se zbláznil, pane Bože, svět se zbláznil. No. A my jsme svědky toho, že dnes a denně se to potvrzuje. Tak a já mám ještě jednu skvělou zprávu, abyste věděli, já myslím, že na to Kladnou jsme odpověděli dostatečně, ale přidám si další věc, kterou teď se jí věnuju už 3 týdny, tak si to snad jako posluchači porovnáte, jaký věci řeším já a skutečně já nemůžu řešit jako dlouhodobě 111 zastupitelstv, ani nechci řešit. Konečně se mi podařilo dát dohromady, bylo to komplikovaný ten zákon o zákazu islámského zahalování. Takže v úterý ho představíme na tiskové konferenci, ta poběží v přímém přenosu v České televizi na ČT24, protože je to ta sněmovní tisková konference, jak mají všechny politické strany za sebou vždycky v úterý, tam už to představím, máme to hotovo, v úterý to vkládáme do systému a už tam mám i podpisy všech našich poslanců našeho klubu, už jsem mi to představil a podáváme návrh zákona o zákazu islámského zahalování. Zpracovali jsme to přesně po vzoru v podstatě Rakouska, Dánska, Belgie. Francie. I Francie. Máme to odborně zpracováno, už jsem to nechal posoudit i legislativní odbor ve sněmovně, aby se nemohl... Já to nechám vždycky všechny naše zákony. Protože od té doby, co jsem zaznamenal lži pana Dinsbíra, který lhal v minulém volební období vždycky, že zákony SPD jsou paskvil, zkoušeli to i piráti na nás, z kraje volebního období, tyhle ty řečičky, těch neziskovek. Oni vždycky jim to poradili těm pirátům. Řekněte, že jsou to paskvily. No a já jsem jim to ale jako naservírovala zpátky, už to neskusili piráti ve sněmovně na mě na mikrofon. A já jsem říkal, prosím vás, ale my to máme všechny naše zákony. Nechávám vždycky posoudit legislativní odbor ve sněmovně připomínkovat a ještě parlamentní institut. Takže vy tady říkáte, vážení piráti, to tady zkoušel pan Dinsbír minulý volební období na nás, tak jsem odpověděl stejně. Jako vy říkáte, že vlastně tady ty desítky právníků, že v parlamentu jsou jako diletanti, tak jim to běžte říct. Běžte to říct tady paní doktorce a dalším. A najednou mlčeli.
Protože oni se zaplítají do těch svých lží, no. Protože chtějí prostě prosadovat pořád to multikulty a tu bruselskou politiku. To znamená, máme to přesně tip-top zase udělaný, krásně, připravený, perfektně legislativně. Je to přesně po vzoru, takže já jsem to ještě nikdy nepředstavoval, takže já to asi představím až úterý, ale kdybyste to chtěli slyšet jako ty parametry, tak bych to mohl říct tady, jestli vás to zajímá. Jo, až povídej. No, tak bude to teda součástí přestupkového zákona. Ano. To teda, aby jsme prozkoumali, nám trvalo dobrý 2 měsíce. Zdali to jde. Takhle, ne, to jde, a než jsme teda doskoumali, kam to vpravit. Kam to vpravit, nebo zákon. To samo o sobě bylo to nejtěžší, musím říct, aby na to právníci přišli. A nakonec na to přišel můj poradce, Jarda Novák, protože ono je to různý v těch západních zemích, jo? Ale tam jsou to přestupek, je to vesměs. Jo? Takže bude to v přestupkovém zákonu ta formulace, aby to bylo přesně, aby to bylo v souladu s listinou základní práva svobod, byl to taky velký oříšek a bude za to, když vás chytnou, tak navrhujeme ponechat tu pokutu, jaká je teď. Jo, jako když se třeba, když jste zahalen třeba na sportovním utkání a je to 10 000 korun je ta pokuta, jo, to znamená, odpovídá to těm pokutám na západě, tam to bývá 200 euro, tuším 250 euro, já teďka nemám ten podklad před sebou, takže u nás to přepočtu vychází na 400 euro, tím pádem těch 10 000 korun, takže je to přestupkový zákon a takže to teďka tu novelu zákona vrhneme v úterý, to bude, takže myslím, že to bude velký halo zase, samozřejmě ty mainstream média to budou tutlat. Ty pokud možno o tom nebudou psát vůbec, protože oni zásadně nepíšou. Všimněte si o těch platech politiků, my jsme jediní, co chceme zamrazit, nepozvou nás do radiožurnálu, nepozvou nás k tomu do České televize. Ale četl jsem to. No jasně, protože už musí to někteří napsat aspoň větou, protože to je tak zásadní návrh. Jedna věta, ano. Jo, jako vždycky jednu větu a pak velký rozhovory s Pirátama vždycky, který ale přitom navrhují o 10%, jo. To je prostě ten český mediální podvod těch mainstream médií, ale ten zákaz zahalování, jinak do konce roku ještě předložíme, už to mám taky hotový, návrh zákona, aby minimální důchod byl ve výši minimální mzdy, aby kopíroval výši minimální mzdy. To v letošním roce je to 12 200 korun, příští rok se zase bude malinko navyšovat. My chceme, aby všichni měli minimální invalidní a starobní důchod 12 200, to znamená, kopíroval minimální mzdu a od té částky zásluhově. To je potřeba si dodat, protože on tomu někdo nerozuměl a tuhle mi napsal, jo, a to chcete, aby všichni měli stejný důchod. Ne, minimální důchod je stanoven a zásluhovost a od té částky zásluhově. Protože, jako tady Andrej Babiš navrhuje prostě miliardy navíc neziskovým organizacím, jako politickým. On nejdřív řekne, že to s nima vyřeší, za 3 dny si to rozmyslel, že ho v září, když ano, že to snížil 3 miliardy, pak si to rozmyslel za 3 dny. No, jenže on to dělá chytře, protože on jak má peníze, tak dělá masivní vždycky kampaně v médiích, takže ve spoustě lidí teďka v hlavě mají, hele, on to chtěl snižovat a už nezaznamenali, že vlastně to snižuje, on to naopak navýšil ještě, on to naopak navýšil v rozpočtu ještě na příští rok. To jsou opravdu, to je neskutečná politika. A když jsou peníze miliardy navíc prostě pro tyhle ty politické neziskové organizace, nám samozřejmě nevadí organizace, které podporují staré lidi, se starají o invalidy, o děti, to je v pořádku. Jako nám vadí ty politické neziskové organizace, to znamená ty, co prosazují pozitivní diskriminaci, genderovou politiku, evropské hodnoty, člověk tísně a podobně. No, jako tady prosazují Evropskou unii, to je prostě ničem, to nepřináší, že jestli to chceme prosazovat, to dělat za svoje peníze, ale ne za veřejné peníze. My takové neziskovky nechceme rušit, ať si každý dělá jakou chce organizaci, ale ať nežádá veřejné peníze v tom případě. A pak, když je financovat zahraničí, jak prokáže, odkud to je, nejako je to dneska, že tady ta nezisková organizace Evropské hodnoty, která taky je placená z veřejných peněz, to je ten gay pornoherec Jakub Janda, tak oni mají na transparentním účtu, sám jsem tam viděl, dar Evropské norské fondy částka. A odkud jsou ty peníze z těch norských fondů, to už jino nenapíše. Jo, to znamená, to je neuvěřitelné, co se tady děje. Jo. To znamená, takže já jsem chtěl jenom říci, že to navrhneme a se k tomu Babišova vláda postaví. Ano. A my rozebereme, oni nám to samozřejmě budou se snažit zamítnout, ale my rozebereme v diskuzi i veřejně. A vy tady jsou na to peníze, mi řekne, proč přidáváte těm neziskovkám, proč si přidáváte platy, jako politici. Jako teď vy tady prošustrováváte peníze všude možně. Zvyšujete neadresné dávky na příští rok. To znamená, zase to jsou ti nepřizpůsobiví. Jo, jako protože ono se tam zvyšuje částka životního minima. Ale to přeci my jsme proti. A to taky někteří naši voliči nepochopili, tak jsem to musel vysvětlovat. Ano, částka životního minima, to je teďka nějak 3 000 něco a zvyšuje se to na 3 000 něco. Ano, z toho se vypočítávají, to je vlastně kvocient, vlastně částka, s který se různými kvocienty vypočítávají sociální dávky. Ano.
Bude se to týkat i lidí, který, kde nejsou, dejme tomu, úplně neadresní dávky, kde jsou i adresnější. No. Ale to přeci můžeme ošetřit tak, podmínit to tou adresností. Proti tomu nic nemá nikdo, ani ti, co jsou opravdu potřební. Ale když zvyšujete dávku životního minima, tak automaticky navyšujete dávky i těm neadresným, to znamená těm nepřizpůsobivým, který bez prokázání čehokoliv si prostě udělají 10 dětí, nepracují, přestože pracovat můžou a automaticky dostanou peníze navíc. A to nám vadí, to uplácení těch nepřizpůsobivých voličů zase Babišovou vládou a sociální demokratem. Na to byli vždycky specialisti sociální demokrati, ale už to přebrala i Babišova vláda z minulého volebního období, ty maníry. A to nám vadí, nikomu nevadí ani nám, kdyby se zvyšovalo životní minimum, částka životního minima, s který se potom těma kvocientama vypočítávají ty dávky. A bylo to zároveň adresně podmíněno, to znamená pracovní minulostí, nebo skutečně prokázaným prostě zdravotním handicapem, anebo školní docházkou do školy v případě přídavku na děti, jo, bez neomluvených hodin, anebo čistým trestním rejšíkem, tak jak navrhujeme my. Tak proti tomu přeci nic nemáme. Dobře, tak zvyšme životní minimum, ať jsou vyšší sociální dávky pro ty skutečně potřebný, podmíněný tímhletím. Proti tomu nikdo nic nemá. Ale návrh tady paní ministryně Maláčové, který už prostě se tady snaží prosadit s Andrejem Babišem a s KSČM, tak je ten neadresný. Prostě oni to jenom chtějí zvýšit a nepodmínit ničím. No tak to je to, co se nám nelíbí. Teď proti tomu snad jsme v SPD. Přece není možný, aby slušní řádní lidi dopláceli ze svých daní na to, aby se zvyšovaly peníze nepřizpůsobivým. To znamená, vidíte, co já všechno řeším průběžně ve sněmovně. Takže tý práce je tam hodně, samozřejmě držte nám palce, budeme se snažit dál. Tak my si teď dáme trošku přestávku, abychom si odpočali. A už jsem si zapnul teďka studiový telefon, tam budete moci volat. A protože už tady mám opravdu velkou přehršli dotazů SMS-kami, tak bych poprosil Tomia, jestli by mohl být při těch odpovědích maximálně stručný, super, aby na nich došlo víc. A budu střídat telefon a SMS-ku, super, abych byl spravedlivý. Super, děkuji. Teď si pustíme pár písniček, Tomio se bude trošku občerstvit, protože přímovny, a ve čtvrt na 9 znova naslyšenou. Máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám našeho milého statového Okamura. Okamuru, Tomio, vítej ještě jednou u nás ve studiu Svobodného rádia. Ano, dobrý večer vám, tobě i posluchačům. Tak a protože tady mám strašně moc těch dotazů, tak začnu hned dotazy a prosím o stručné odpovědi, Tak já prosím tedy posluchače, že když ta odpověď bude příliš stručná, tak abyste mi to nevytýkali, protože Vladimír mě požádal, aby to bylo stručné. Tak. První dotaz. Bojujete za tradiční českou rodinu, tak proč jste si dal zahrát anglickou písničku od Queenu? Ptá se Vladimír z Pardubic. Tak já mám rád jak Queeny, tak mám rád i další skupiny. Mám rád i třeba Beatles, mám rád Pink Floyd, mám rád Rolling Stones, mám rád Jarka Nohavicu. Takže když se mě tady Vladimír ptal, jakou písničku bych chtěl zahrát, Tak jsem si řekl Queeny Show Must Go On a mě se ta písnička líbí. Tak to nechápu, co to má co společného s tradiční českou rodinou. Přesně tak. To jsem tu otázku nepochopil. To, že si poslouchám různé písničky, to znamená, že kdybych, když třeba v autě poslouchám Mozarta, nebo poslouchám Beethovena, nebo mám rád to varhaní koncert od Sebastiana Bacha, tak že bych nebyl vlastenec, to přeci asi ne, že jo, to přeci nebudeme přehánět, zase vlastenci jsme, ale rádi si poslechneme kvalitní hudbu, ne? Přesně tak, já tady hraju jenom českou hudbu, jasně, ale poslechnu si taky. Tomáše Ortela taky rád poslouchám. Tak máme tady telefonát, dobrý večer, prosím o stručnost. Dobrý večer, tady je Milan Severní Morava, zdravím všechny, já bych se chtěl zeptat pana Okamury, když tam ten náš poslanec pan Kubila jezdí do Bruselu, co si máme myslet o poslední studii Evropské unie, studie o proveditelnosti přemístění žadatelů o mezinárodní ochranu, kde na základě hustoty obyvatel na kilometr čtvereční vypočítal Brusel, kolik migrantů mohou absorbovat jednotlivé země. Na Českou republiku vychází k dnešnímu stavu 10 milionů absorbovat ještě 58 milionů na 68 milionů. Je to realita, nebo je to hloupý vtip, nebo jak to máme chápat? Děkuji za odpověď. No tak já teďka
Nejsem konkrétně informován o této věci, to je otázka na naše experty na mezinárodní politiku, mezi kterými je určitě i náš magistr Jiří Kobza, náš poslanec, místo předseda zahraničního výboru, ale musím říci, že s podobnými analýzami Brusel přichází velmi často, to teda v každém případě. To znamená, přichází velmi často, já bych se ani nedivil, kdyby to byla jedna z mnoha dalších analýz, která se mi dostává do ruky. Teď si jenom vzpomeňte rozsudek z minulého týdne. Evropský soud rozhodl, že vaječný koňak nesmí obsahovat mléko. To znamená mléko nebo smetanu, to je jedno, prostě mléko. Já se tomu směju, ale je to opravdu trpký smích, protože to je neuvěřitelný, na co mají čas se jako zabývat v Evropské unii. To znamená, nápoj našich babiček, které dávali do vaječného koňaku mléko, je zakázán. A v podstatě je to další výplod Evropské unie. Jinak v podstatě se to musí tohleto odmítat samozřejmě mezi sebe. No a zpátky k tomu dotazu. No, je to potřeba odmítat, ale vážení přátelé, chýlí se čas, kdy už to odmítat nebudeme moci. Protože jsou tady příští rok květnu volby do Evropského parlamentu. A v případě, že tam zvítězí, respektive neposílí vlastenecké strany, tak samozřejmě na dalších 5 let máme utrum. To znamená, převálcujou. No absolutně nás převálcujou, absolutně, jako těma plíža metodama. Mimochodem, to, že Andrej Babiš teďka mluví proti globálnímu paktu, proti migraci, tak já mám informace a mám informace právě od našich spojenců z vlastenecké frakce, že je to teďka zadání v podstatě všech těch stran od Merklové, od Macrona, a že si řekli právě těmhletěm vedoucím stranám typu Andrej Babiše, Hnutí ANO, aby právě teďka změnili před volbami do Evropského parlamentu tu rétoriku, aby ubrali hlasy vlasteneckým stranám. A samozřejmě po volbách to zase bude úplně jinak. Proto ten teďka obrat Andrej Babiše, cílem je ubrat hlasy před volbami do Evropského parlamentu SPD. S podobným problémem se potýká Marine Le Pen ve Francii, Matteo Salvini v Itálii a Rakouští Svobodní a další naši partneři. Marine Le Pen tedy minulý týden poprvé, a bylo to, je to průzkum, který byl i seriózní médii prezentován v západní Evropě, překročila v preferencích Macrona pro volby do Evropského parlamentu ve Francii. To znamená, já teda s Marine Le Pen se mám uvidět, máme společné setkání příští den v pátek v Sofii, máme tam společnou tiskovou konferenci, ale teď došlo k nepříjemné situaci, že jsem se dneska dozvěděl, když jsem jednal s předsedou sněmovny Radkem Vondráčkem o tom, kdyby byla ta mimořádná schůze ohledně těch platů politiků, že my to chceme zamrazit. A řekl, že by to bylo v pátek příští týden. A to je rozhodnutí předsedy sněmovny. A je to jediný možný termín mimochodem, jo, aby se to stihlo ještě projednat do konce roku. Takže já bych musel zrušit to jednání s Marin, vlastně tý naší frakce v Sofii, musel bych tam poslat jenom Radima Fialu, což je teda situace, vám řeknu, neuvěřitelná. To znamená, tady vidíte, jak ten program je prostě úplně neskutečně narvaný. Já bych potřeboval být jak na jednání s Marin, kde jsme se měli bavit nad společnou strategií a bude tam italská lega, tam budou Rakouský Svobodní a další, Holandská strana pro svobodu od Gerta Wilderse. A měli jsme se bavit nad společnou strategií pro evropské volby. A já kvůli vlastně tomu, že tady ti politici ostatní strany chtějí navyšovat platy a my jim to chceme zamrazit, tak vlastně já budu muset tady zůstat a nemůžu na to jednání jet, jo, protože já zase, pro mě zase důležitější, jako abych tady dořešil ty platy těch politiků, aby se zvyšovaly, nebo alespoň se nezvyšovaly tolik, teda, že jo. To znamená, já vám řeknu opravdu, mě to bude hodně mrzet, ale chci jenom říct k tomu vašemu dotazu, že skutečně klíčové volby, vážení přátelé, budou příští rok květnu do Evropského parlamentu. Musíme přijít opravdu volit, protože na 5 let ty vlastenecké strany musíme posílit, abychom prostě ukončili tuhletu Evropskou unii, řeknu vám to na rovinu, ukončit tuhletu Evropskou unii. My chceme konec této Evropské unie a my chceme změnu evropské spolupráce na co nejužší spolupráci suverénních a svobodných evropských zemí. Jo, jako to znamená, řeknu vám to na rovinu, řeknu vám takhle natvrdo, protože opravdu to bude konec, ty nás převálcují už. Tak máme tady jenom takovou připomínku. No, já si myslím, že jestli opravdu neuspějí vlastenecké strany, tak a jestli to vyhraje opět ty jiné strany tady a la Babiš ČSSD, tak já vám garantuju, že si myslím, že Česká republika přijme euro mimochodem. Ano. Jo, ale fakt to je to problém, vážení přátelé, je to problém. Tak tady jenom, dobrý večer, pane Okamuro, máte pravdu, nakladně jde o soubou současných a bývalých modrých strak. Všichni jsou namočení v Poldovce. Děkuji a moc zdravím, Petr Dětkas. To bylo jenom konstatováno. No, já jsem rád za ten příspěvek, že jsem to tady mohl vysvětlit. Děkuji tady Vladimírovi Kapalovi.
protože já, co jsem si za poslední měsíc po těch komunálních volbách v podstatě vyslechl, že se snažili nám, našim dvou zastupitelům, dávat za vinu nějaké koalice v Kladně, opravdu to znova musím odmítnout. Jako my, jo, my jsme tam ten nejmenší partner a my se přikláníme tam, kde se prostě realizuje náš program, ale tím jazyčkem na Miscevách jsou ti větší strany. Ty se měli dohodnout a proč se rozhádali, to já taky nevím. Takže tady píše Robert Skladna, dobrý den, pan Wolf je kapitola sama pro sebe, říká veřejně polopravdy, volit tu šla jen třetina lidí na Kladně, to mi má pravdu Skladnem Robert Skladna, zase jenom konstatování. Děkuju. Tak další, dobrý večer, pane Vladimíre, sluníčkáři opět demokraticky řádí, asi tak pětkrát jste na krátkou dobu vypadli, ale to jsme vypadli u vás, protože tady vidíme, to mě tady je svědek, že to je ta čára, je nepřerušovaná. A máte pravdu, protože nás shodou okolností poslouchá i mnohokrát v prvním části pořadu zmiňovaný náš zastupitel Olda Černý z právě Zakladno a sám mi psal SMS-ku, že se to nějak seká. A právě měl k tomu taky otazníky, že vlastně si nemůžou posluchači konzistentně poslechnout pořád, což mě trošku mrzí. Za prvé bude v archivu, ale za druhý, my tady máme na programu, když to spadne, tak to je vidět, ale tady nám to nespadlo ani jednou, takže to bude být rušený někde v místně. Jo? Zdravím vás oba, mám dotaz na přímou volbu starostu. Jak si představujete práci starosty, kdyby se ostatní strany dohodly a šli proti němu, ptá se Milan. Tak, tohle to je prosím vás jedna z nejčastějších jakoby argumentů těch, kteří jsou proti přímé volbě. Samozřejmě ten argument nemá nějaké, řekl bych, opodstatnění velké při hlubším pohledu na tu problematiku. Máte pravdu v tom, že by mohlo dojít ke sporu, kdyby byly špatně rozdělené pravomoce starosty a zastupitelstva. A o tom jsou právě ty návrhy, o tom je ten prováděcí zákon. My jsme si velice podrobně podívali, jak je to v Německu, jak je to v Polsku, jak je to na Slovensku, jak je to v mnoha jiných zemích, ve Spojených státech je přímo volený starosta, v Japonsku, všude prostě v největších demokratických zemích prostě, jo. A je potřeba velice přesně rozdělit ty pravomoce, jo, aby vůbec to nekolidovalo. To znamená, řeknu to konkrétně, zastupitelstvo funguje v podstatě jako poslanecká sněmovna, v tom smyslu, že přijímá rozpočet, obecně závazné vyhlášky, a starosta je v podstatě vláda, to je exekutivní orgán, jako je vláda. To znamená, musí se pohybovat v mantinelech těch zákonů a rozpočtu a vyhlášek, které přijme zastupitelstvo. To znamená, vůbec to nekoliduje, jo, to znamená, on dostane rozpočet na úklid silnic, na to, koho si na to najme, to, že jako, kdo bude uklízet, to, že kdo bude dělat tu exekutivní práci, to, že a tak dále. To je věc starosti, jak to zajistí. Jo, to je prostě odpovědnost, ať si zajistí ty věci, jak chce v souladu se svým programem. Ale ty mantinely, ty rozpočtový nebo těch obecních vyhlášek, tomu dává zastupitelstvo. Samozřejmě v okamžiku, že zastupitelstvo nepřijímá rozpočet. Zastupitelstvo nechce přijme vyhlášku, s kterou většina lidí nesouhlasí. Tak to spočítají tomu zastupitelstvu, pochopitelně. Jo, tak si posvítí občané v obci na to zastupitelstvo. Jo, protože starosta se snaží, ale zastupitelstvo se tam hádá. Jo? A stejně tak naopak, starosta má řešit úklid, starosta má tady řešit exekutivní věci, aby fungoval třeba domov důchodců a tak dále a další záležitosti, a nedělá to. Tak se přesně ví, za to může starosta, protože nedělá výběrné řízení, dal tam špatného člověka, to nefunguje to. Takže je potřeba velice přesně rozdělit ty pravomoci a my se díváme na to, jak je to v těch vyspělých západních zemích, jak to funguje, s čím mají problémy. Ale problém je, že tu přímou demokracii, tu přímou odpovědnost ten Hamáček nechce, jako se prostě s tím Babišem. Teď nám to nějak vázne. Ale teďka Andrej Babiš nutí, ano, se k tomu zase začalo trošku přiklánět, protože poté, co na základě komunálních voleb je vystradili jako vítěze voleb třeba v Brně a tak dále, tak samozřejmě přišel na to, že vlastně ten Okamurův návrh má něco do sebe. Ale jakoby nemají tak na branku. Třeba teď bylo jednání ve čtvrtek na ministerstvu vnitra k tomu a zástupce hnutí ANO se ani nedostavil. Takže já jenom dodám, na Slovensku to tak má a funguje to stejně jako jinde. Máme tady telefonát, dobrý večer. A starosta je potom taky přímo odvolatelný, což je místní referendum. Ne, můžete mluvit, dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Marie. Zdravím pana Tomia Okamuru, vás pane Kapale a všichni posluchače. A já bych se zeptala ještě na tu Prahu 1, na ty volby teda. Tam
to bylo jako šílený, že ano. A vlastně, kdo tam zodpovídá za to, že, ty, že těch 15 nebo kolik poslanců nemělo trvalý bydliště na Praze? Kdyby tam byl úspěch, tak si myslím, že by ty vavříny asi sklidil pan Beran, pan Hynek Beran, ale takhle se k tomu vlastně, takhle byl jako mimo, že on za nic nemohl. Takže kdo je tam odpovědný za to, že ty poslanci neměli to bydliště tady? To by byla jedna kandidát, kandidáti. Ty kandidáti, jo? Jako myslím, že by tam měla být nějak provedena jako větší kontrola, jo? Že to je jako, jako špatný prostě asi. Paní Marie, stručně, prosím vás, je vás strašně moc stručně. Ano, a pak ještě prosím vás, týden před volbami se zase do éteru prostě dalo téma litium. Bylo to trošku utlumený, ale čekala jsem, že právě SPD to vezme, ale protože to je důležitý pro nás. Tam vlastně vyplynulo na povrch, že tady vlastně i Babiš, který před minulýma parlamentníma volbama vlastně vystupoval, že je takový zachránce státu toho litia, že on nerozuměl bohatství a vzal si to za téma ukradlo SPD i komunistům vlastně, to vím a víme to. A teďkon vlastně na povrch vyplynulo, že ta australská firma má přiklepnutý právo na ten průzkum tady. Jasně. Takže to se mi si mělo více vzít nahoru a možná, že by to pomohlo, protože to je náš zájem, že ano. A mělo se možná SPD víc před těma volbama snažit, vím, že jsou to komunální, ale ty komunální volby jsou právě o tom, jak se tady rozkupujou ty pozemky a toto. A to už by, pane Kapale, dál budete umět za mě říct. Takže děkuji a budu poslouchat. Tak určitě. Tak takže já... Praha 1, litium, nerostný bohatství a... Tak já to vezmu stručně, děkuji za ten dotaz. Se týče litia, samozřejmě tu situaci sledujeme a děkuji za připomenutí a já hnedka zítra půjdu a dotáži se písemně pana premiéra, ať mi sdělí, jaký je stav, protože je tam usnesení sněmovny. No. To usnesení sněmovny z loňského října, to bylo usnesení SPD, prošlo, jestli si pamatujete. No. Ano, SPD, které jasně řeklo a prohlasovala ho celá sněmovna. To jsme byli překvapeni přeci. Těsně to bylo asi 14 dní před volbami. Bylo to mimo, týden před volbami. Týden před volbami. Mimořádný zasedání. A sněmovna jasně se usnesla, že to má těžit státní firma, že veškerý zisk má jít do českého státu. Takže já se ho dotáži a děkuji za to připomenutí. My se tážím průběžně, ale ještě se dotáži jednou a zveřejním tu odpověď na svém Facebooku. Zveřejním i ten dopis, aby jsme to společně mohli sledovat. A zveřejním tu odpověď, ať mi řekne, jak vláda plní usnesení sněmovny. Jak ho vláda plní, jo, protože máte pravdu. Já jsem se na to tázal naposled, je to asi 2-3 měsíce, že teďka proběhla ta informace a já děkuju za to připomenutí. Já myslím, že už to ale u nás někdo řeší, má to myslím jeden poslanec u nás na starosti, nevím teďka který. Ale já to budu ještě jednou si to zaktualizuju a zveřejním to, aby jsme si řekli přesně. A v té první části, no tak podívejte se, my jsme sestavili 209 kandidátek. Kandidovalo za nás 4,5 tisíce lidí. A ukázalo se, že někteří naši lidi asi nebyli tak zkušení a postavila se kandidátka, byla to jeden problém Prahy, Praha 1 a Praha 9, ale v Praze 9 byly 3 volební okrsky, což účelově ta radnice rozdělila na 3 volební okrsky, aby stížila případným novým subjektům, aby vstoupili na radnici Prahy 9. A v tom jednom okrsku na Praze 9 a Praha 1 jsme my zjistili na ústředí, protože že tam někdo nemá trvalé bydliště. Takže jsme to nechali prověřit jako SPD, jako centrálně, jako vedení SPD. A když jsme zjistili, že skutečně jsou na kandidáce lidi, kteří nemají trvalé bydliště na Praze 1, ale na jiné Praze, a došlo k pochybení při sestavování kandidátky v té organizaci, v tom SPD Praha, tak jsme to jednoduše nahlásili na úřad, že jsme na to přišli, je to férový, je to v souladu s zákonem, no a hold, tím pádem ty lidi tam nemohli kandidovat a snížilo to samozřejmě, v podstatě se ta kandidátka stala nevolitelná, jo, v tom přepočítávacím mechanismu, který je u komunální voleb. Ale teď se podívejte, k čemu by došlo, kdybychom to neudělali, kdy to by byl podvod, to by byl volební podvod.
A to my jako SPD v žádném případě nepřipustíme. Takže, takže když se ukázalo, že prostě dvě kandidátky v Praze, a to jedna byla ještě jednou v jednom obvodě v rámci jedné z tří obvodů, tam byly, že tam někteří lidi neměli trvalé bydliště, došlo prostě k pochybení, že mě nějaká neznalost, nebo já nevím, já jsem to nezkoumal. Tak jsme to okamžitě jsme to řešili, nahlásili na úřad a všechna věc a bylo to celé vyřešeno ještě před volbami a důrazně jsme upozornili, aby se tyto věci prostě příště musí být prostě tak, aby tohle tipto, přitom všichni byli upozorněni, všechny jsme proškolili, hlídali jsme to všechno, ale prostě v tom obrovském množství kandidátek tady došlo k nějakému místnímu pochybení, ale jak ty kontrolní mechanismy v SPD fungují dobře a jsme profesionální strana a máme právní zázemí samozřejmě profesionální, tak se na to včas přišlo. Jo, přišlo se na to po podání kandidátek, logicky, protože pak jsme viděli, kdo kandiduje, přišlo se na to včas a zabránili jsme samozřejmě jakýmkoliv právním nejasnostem. Další dotaz, dobrý večer. Tak pane Okamuro, čemu máme jako vaši voliči vlastně věřit? Před volbami jste měli v programu prosadit referendum o vystoupení z Evropské unie a proto jsme vás všichni volili. A teď chcete Unii reformovat, řekl to pan Kobza u pana Kapala na můj dotaz. Tak co vlastně chcete? To bude konec SPD. Vaši voliči už vám přestávají věřit. Josef a spol. Ze severních Čech. Prosím vás, tak zaprvé, prosím, nepaušalizujme. Jo, jako já myslím, že nás voliči volili kvůli mnoha jiným tématům. Například jsme jedinou stranou, jak víte, která bojuje za zlepšení podmínek a zákonů pro lidi v dluhových pastech. Těch lidí je taky 100 tisíce a s rodinnými příslušníky přes milion. To je hlavní téma SPD a víte, že to téma mám a pořád to tlačím, aby se ty podmínky zlepšily. Takže těch témat máme mnohem víc. Jo. Takže takhle. Ale zpátky k tomu vašemu dotazu. No, to přeci vůbec není pravda. Náš návrh zákona o referendu, který je ve sněmovně, tak přeci obsahuje referendum o vystoupení z EU. Je to přeci to, že jo, přesně, protože je to přeci přesně naopak. A to, že nám ten, je tam komunistický návrh zákona o referendu, ty ho podali po nás a ČSSD ho podali po nás. Naopak ti, kteří to nemají v tom návrhu, jsou komunisti a ČSSD. Je to přesně naopak. Jo, jako jo, to znamená, respektive komunisti to tam mají, pardon, ale v rámci programového prohlášení vlády, kterou podporili, řekli, že to tam být nemusí. Jo? Jo, takže oni na tom netrvají. Jo? To znamená, my jsme jediní, kdo to tam máme v tom návrhu. Teďka bylo minulý týden naposledy, byla schůzka ve sněmovně komise pro ústavu a byli jsme tázáni, jestli na to trváme. My jsme řekli, na tom trváme. My prostě trváme na tom, aby lidé mohli hlasovat o mezinárodních smlouvách, to znamená o členství v Evropské unii, případně v NATO, pakliže si se sbírají podpisy. KSČM z toho odstoupilo, to už na tom netrvá a ČSSD to tam od začátku ani nemělo a jiné strany to nechtějí. To znamená, my naopak to tam máme pořád, takže prosím, neříkejme, že jsme z toho odstoupili, není to pravda. Jsme jediný, kdo na tom trvá a jediný, kdo tam máme. Ten náš zákon prošel prvním čtením, visí teďka ve sněmovně a bojujeme dál. Druhá věc je, slyšel jsem to o tom Mirkovi Kobzovi, to je několik měsíců stará záležitost, myslím 2-3 měsíce. Já už jsem to xkrát dementoval. Jako jo, protože... Ale on to, já tě do toho vstoupím, promiň. On tady Jirka Kobza řekl, že v současné době je sestavení sněmovny takové, že neprojde zákon o referendu o vystoupení z Evropské unie, takže je potřeba ji reformovat zevnitř. Tak. Těmi volbami. Tak. Takhle to přesně řekl, ale neřekl nikdy o tom, a to já si to pamatuju, seděl tady u mě, že by SPD stáhlo svůj návrh na uzákonění referenda. Tak a Jirka Kobza se vyjádřil nevhodně, já jsem to s ním probíral, on to takto, že nemyslel, on si pak omlouval, že se nevyjádřil jasně. Samozřejmě Evropská unie je nereformovatelná přeci, to on ví, víme to i my, já jsem s ním o tom mluvil opakovaně po tom rozhovoru. Všichni víme, že je nereformovatelná. Kdo byl někdy ve Štrasburku, v Bruselu, já ano, ty lidi tam nerozumí ani vzájemně, vážení přátelé. Oni mají tlumočníky vedle sebe, mnozí neumí jazyky. To je prostě úplná blamáž, prostě oni si vůbec nerozumí, do každá pes jiná ves. Evropská unie je nereformovatelná, vážení přátelé. My chceme skončit, ukončit tuto Evropskou unii. O to jsou tady volby do Evropského parlamentu v květnu. Ukončit ty Evropskou unii. Proto se snažíme jako vlastenecké strany, dáváme dohromady velkou koalici ve všech 27 státech Evropské unie. Mě už se to plete 27, myslím, že je to. 27 států Evropské unie.
dáváme velkou koalici. Proto do té Sofie příští týden mám letět v pátek, protože tam právě přibíráme do frakce bulharskou parlamentní stranu vlasteneckou. Oni mají i místo předsedu parlamentu. Já už jsem se s nimi setkal s tím místo předsedou strany a to není první naše setkání. Řeckou stranu přibíráme, se Švédama jednáme. Všech 27 stran, horečný jednání. Dneska jsem si psal zrovna s osobním poradcem, že Matea Salviniho, to, že jo, který teďka řešíme Slovensko, kterou stranu bychom přibrali. A chceme vytvořit obrovskou vlasteneckou frakci, jako jo, posílit tu frakci současnou, jako protože samozřejmě už je tam Front National, už je Lega Norde v Evropském parlamentu, jsou tam rakouský svobodní bojujou, jsou tam samozřejmě Holanděni od Herta Wilderse a tak dále a tak dále. A takže my, náš plán je jednoduchý. A Marine Le Pen to vyhlásila na konferenci v Praze minulý v prosinci, kterou si možná pamatujete, jak to byla Marine Le Pen, Herd Wilders tady byl, byl úplně narvaný sál, že jo, organizovalo to SPD. A řekli jsme jasně, Evropská unie je nereformovatelná. A my chceme na základě výsledku ve volbách do Evropského parlamentu, chceme jinou evropskou spolupráci nastolit. To znamená spolupráce svobodných a suverénních zemí, jo, bez diktátu Bruselu. Rádi bychom, aby dál pokračoval volný pohyb osob, samozřejmě občanů EU. Jo, to jsem se taky teda setkal k mému překvapení, že si to někdo vykládá volný pohyb osob nějakých migrantů. To bych nerad, aby je to volný pohyb občanů. Občanů toho evropského společenství. Neříkám ani Evropské unie už, jo, protože chceme cestovat jako, ale s tím, že je to spolupráce svobodných suverénních národů, tak kdykoliv si budeme moci uzavřít hranice. Už nám to nebudou diktovat z Bruselu, že můžeme maximálně si uzavřít na 6 týdnů, jak je to teďka podle pravidel Evropské unie. Chceme volný pohyb služeb. Chceme volný pohyb tože kapitálu, ale to neznamená vyvádění dividend. To znamená to, že budete moct bez problémů poslat si peníze, já nevím, do zahraničí příbuznému, když tam máte firmu třeba svoji, budete moct obchodovat volně, jako jo, teď to nechceme tože omezovat. Ale samozřejmě, že je to spolupráce suverénních národů, tak už nám nebude Evropská unie stanovovat, že prostě dan z dividend je 15% a všechno se může vyvíst z České republiky. To už bychom si mohli stanovit jinak. Jo. No, no. Tak znamená, já vám to takhle vysvětluji velice rámcově. Je to vlastně bývalý EHS, když to řeknu jednoduše. Není to Okamura, nevymýšlí nic novýho. Nevymýšlíme utopie, nějaký abstraktní projekty. Prostě EHS bývalý, no. To tady bylo desítky let. Suverénní země. Fungovalo to. Fungovalo to, suverénní země to jsou. Je to v podstatě, dneska EHS bych přirovnal vlastně k té EFTě, je to smlouva o evropské hospodářské spolupráci, kterou mimochodem její signatářem je Evropská unie kvůli Švýcarsku a Norsku. To znamená, oni si můžou určovat svoje pravidla, tohleto, můžou si když tak zavřít hranice, pakliže nejste v Schengenu a podobně. To znamená, já jsem jenom chtěl říct, to je naše představa. My chceme ukončit tuhletu Evropskou unii. Spoléháme na to, že naše frakce by mohla mít v Evropském parlamentu více než 100 poslanců, což tak vychází, protože naše frakce a frakce Nigela Faráže vlastně končí, že jo, ta vlastenecká, protože jejich programem jediným bylo vlastně ty Brexity a ty Chexity takhle. Oni si splnili program a v podstatě Nigel Farage ztratil úplně sílu a ta frakce ztratila program. To znamená tady, a ta ještě větší frakce než vlastně ta frakce, kterou vede vlastně Front National a Marine Le Pen a Matteo Salvini, ty už jsou teďka v národních parlamentech, ale tyhle ty strany rakousky svobodný. A my to chceme secvaknout dohromady, ty dvě frakce, protože vlastně Nigel Farage jako lídr končí, Britové už nebudou ani kandidovat do Evropského parlamentu. A vlastně chceme vytvořit frakci, která bude mít přes 100 europoslanců a nejlépe naším cílem je, což je ideální cíl, aby jsme měli 2/5 europoslanců, což už je podle interních pravidel Evropského parlamentu množství, které může už i ne blokovat, ale už může už odsouvat různé návrhy na řízení, může pozdržet a tak dále a tak dále. Jo? A to samozřejmě by ta nově vzniklá Evropská komise musela velmi reflektovat, protože jestli tady posílí takové zásadně vlastenecké strany, tak samozřejmě se na to musí reflektovat, že jo? To není už legrace. To znamená, to je náš cíl. Znova říkám, Evropská unie, ta stávající Evropská unie, vážně, ta je úplně nereformovatelná. Jirka Kobza to ví, ale já myslím, že se vyjádřil v nějakém rychlém kontextu. Já jsem s ním o tom mluvil, on říkal, ne, to jsem takhle vůbec nemyslel. Pak samozřejmě lidi kvůli tomu psali, už se to vyjasnilo dávno, jo, a on samozřejmě ví, protože tam byl trošku neobratný mediálně, tak on taky není nějaký mediální expert, že jo. On je v médiích, já nevím, rok, dva, tři, samozřejmě se nemůže porovnávat se mnou, které je v médiích, já jsem v médiích skoro 20 let, jo, nebo přes 15 let, jo, takže vím přesně, co exaktně vyjádřit. Vím, když třeba Radim Fiala začal být v médiích, tak přesto, že když mluvíme spolu, tak programově samozřejmě jako spoluzakladatel SPD je mu všechno jasný a se vším souhlasí, ale když na něj prostě vybavne najednou nějaký dotaz v médiích, tak taky než se do toho dostal, tak taky prostě se nevyjádřil úplně exaktně někdy, pak z toho byl zkroušený, ale už se to taky změnilo, už ví, že ta praxe chce to praxi. To znamená,
To znamená, náš program je jasný, je to jasný třeba rozdíl mezi programem ODS a Václava Klause mladšího, to je vlastně pro bruselská strana v podstatě, že jo, to je pro bruselská strana, oni nechtějí odcházet z Evropské unie, to si všimněte, ODS nechce odcházet z Evropské unie. Jo, ani šťastně zde Jaroslav Foldyna, on nechce odcházet, jo, to jsou prounijní strany, oni chtějí, aby jsme byli v Evropské unii a to je zásadní rozdíl mezi třeba ODS, jo, o které se dříve říkalo, že je euroskeptická strana, v podstatě celý to téma přebralo už SPD, že jo, ODS jsou k tomu, v tom zoufali někteří, tak se, jo, ale ten předseda ODS vlastně Petr Fiala, to je typicky prostě elitářský vlastně probruselský vlastně politik, že jo, jo, jako multikulturní. Ano. A ta, proto ta směřování ODS se za jeho vedení úplně změnilo směrem prostě tě probruselskou stranu, takže doufám, že jsem vysvětlil ty rozdíly a myslím, že je to úplně jasné. Máme tady telefonát, dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, tady Ivan, já vás zdravím, oba dva u vás ve studiu a chtěl bych se zeptat pana Okamury, jestli by bylo možné, jestli by se zasadil teda přímém přenosu v televizi třeba o proflatnutí tady toho rádia, protože jak jistě víme, je to hlavně informační válka a ty lidé se k těm informacím nemůžou dostat, takže bych se chtěl zeptat, nebýt porušení nějakých pravidel realizačních, nebo prostě kdybyste mohl říct, že ať si lidé naladí tady to rádio, které je vaším mediálním partnerem, kolik by stála taková pokuta, vždyť to by stálo za to, přece SPD se stále, nebo tato opozice celkově se stále snaží hrát fér, ale jako z druhé strany to je pravý opak a oni prostě jdou přes mrtvoly a my se musíme taky nějak bránit. No. Rozumíte mi, co tím chci říct? Jestli se bojíte, no. Nebo bojíte se pokuty nebo ostudy, já jako, rozumíte, pokud... No já bych tu pokutu nedostal. To bychom dostali my, prosím. Jo, já bych tu pokutu zase nedostal. To by asi dostal tady Svobodné rádio. A mě by se stalo jediné. Já máte skvělý nápad, já vím, že to myslíte hrozně dobře. Mně by se stalo jediné, že už by mě nikdy do té televize nepozvali. Protože to vám garantuju. Nikdy by mě nepozvali už do té televize, kdybych propagoval tam jiné médium svévolně, tak mě nikdy, už teď nejsme zvaní do České televize skoro vůbec, teď Václav Moravec mě do svých otázek nepozval 4 roky už. Jo, do interview ČT jsem pozván stěží jednou za půl roku, možná jednou za rok a do Událostí komentářů jednou za 3-4 měsíce. Já vám řeknu, to, co by udělali oni mě, by bylo, že už mě nikdy nepozvou. Jo, jako protože propagace... Tak on je tady zákon, mediální zákon, že se nesmí propagovat žádné médium, žádná firma v žádném vysílání jakéhokoliv média, je to pod opravdu milionovými sankcemi. Proto třeba u České televizi pan Šíp říká, když někdo chce říct nějakou firmu, že tak nesmíte to říkat, protože by tady bylo od pokuta. Tak, no, a pak by tu pokutu asi dostalo ještě Svobodné rádio, že jo? Ano. Jo, to znamená, to by jsme naše jako vlastně milované rádio úplně zlikvidovali. Jako by Svobodné rádio naopak tady žádá o příspěvky, aby mohlo jak tak fungovat. To znamená, není to jednoduché, mají to velmi dobře ošetřeno. A upřímně řečeno, asi by se to nelíbilo ani Mirkovi Soukupovi, který je mým kamarádem. A jak víte, je to v podstatě jediný médium, řekl bych televizní, který nám dává prostor, vyvážený prostor, že nás prostě zve stejně jako zástupci jiných stran. A samozřejmě Mirek, který se živí, který nemá dotace, který se živí prostě od 22 let, si prostě vybudoval firmu, tak taky samozřejmě prodává reklamu, že jo, snaží se živit, jak to jde. A víte, že se svýma pořadama má problémy, třeba ty kauzy Jaromíra Soukupa, no tak ten dostává na ložíno od těch oligarchů a od všech, to vám řeknu, vyhrožujou všechno možný. Tak já bych mu to taky ani nechtěl udělat, upřímně řečeno, jo, protože bylo by to nefér, byl by to vlastně podraz. Buď bych mu to řekl předem a zeptal bych se ho, a mi řekne Tomio. No, to nejde. A on mi řekne, protože je právník, tak mi řekne, hele Tomio, ale to prostě nejde. Já to říkám i tady. Jo, takže já tyhle, vlastně by to byla svinárna na něj z mý strany, protože já taky nejsem hloupej, já vím, jaký jsou ty zákony, jo, takže hold,
prosím vás, nezbývá, než aby vy jste šířili po internetu, jako to dělám já na Facebook, vždycky to navěšuju ten pořad prostě, aby si co nejvíc lidí všimlo, že existuje svobodné rádio. Pojďme to dělat všichni, já vás vyzývám, pojďme si takhle pomoct, pojďme sdílet ty příspěvky, jo, a od toho jsou ty sociální sítě, řekněte zase příbuzným známým. No a myslíte dobře, já to chápu, bohužel jsme obšancovaní těma zákonama. No. Tak dík, pane Ivane, díky moc a přeju do Anglie hezký den. Naschledanou. Ano, taky děkuji za odpověď a budu poslouchat. Naschledanou. Pan Ivan to myslel dobře, ale ty zákony jsou takové. Zdraví tady další SMS-ka. Zdravím pana Kapala a velké ahoj pro Tomia. Chtěl bych se zeptat, jaká je šance, že neprojde Istanbul. Právě je o tom pořad na ČT24 a Marrakeš. Můžete v tom něco ještě udělat? Odpor v Evropě sílí. Nemůže ten Petříček, co ho ovládá ta odporná pochca, udělat nějakou zradu? A nakonec odsoudili toho Grázla Kisku a o tom u nás ani mu, kteřím palce, máme vás oba moc rádi. Ahoj, Petr z Prahy. Děkuji za ten dotaz. Tak já trošku poodhalím, ještě jsem to neříkal, já jsem to chtěl říct až úterý na tiskové konferenci. Zkusím v úterý navrhnout mimořádný bod k tomu globálnímu paktu o migraci. Samozřejmě zároveň s tím bychom probrali Istanbul a Marrakeš. I tam, i o tom se má jednat teďka v prosinci, že jo? Právě v tom Marrakeši, teda, kde se má podepisovat ten globální pakt. Ale přesně, ale Marrakeš je něco jiného než globální pakt o migraci a ještě něco jiného než Istanbul, že jo? No, ta Istanbulská úmluva, tak tu, jak víme, už ratifikovala česká vláda, že jo? Ale měla by projít ještě přesně, ratifikací sněmovnou. Přesně, vláda už ano. Ano, vláda ano. Jo, jo, a byla to vláda Andreje Babiše a ČSSD. Ano, přesně a tak. A KDU ČSL, vážení. To znamená, je neskutečný pokrytectví od lidovců, že oni byli součástí vlády, když to procházelo. A teďka se tady tváří, jsem slyšel nějaký vyjádření někoho z nich, že s tím nesouhlasí. Jako myslím, pan Bartošek to říkal teďka. No, no, myslím, že pan Bartošek. To znamená, oni proto hlasujou. Jo. Nebo nevím, jestli hlasovali, ale prostě mlčeli a tou vládou to prošlo. Já jsem minulém volebním období nezaznamenal z jejich strany jakoukoliv výtku. Jako my jsme byli proti. No a teďka najednou, když jsou v opozici tak a už nemají korítka, tak najednou jako už tady něco vykládají. To prostě je šílený tahle ta strana, jo. Ale chtěl jsem říct jednu věc, že my v úterý se navrhnou mimořádný bod, aby jsme teda znova nám teda Andrej Babiš řekl s tím globálním paktem, že úplně o 180% začal říkat něco jiného. Přitom ještě před měsícem a půl odmítal odstoupit od globálního paktu. Takže přesně vím, že tady byl ten Macron Merklová, já to mám i z vlastenské frakce, že dostal instrukce, aby se oslabily ty vlastenské strany a potom hned potom květnu otočej zpátky na 5 let, takže to bude nevratný už úplně všechno. No. Včetně eura mimochodem, jo. To bude fakt průšvih, protože v květnu potřeba přijít nutně k volbám do Evropského parlamentu. Jo, a jako opravdu, jestli to dopadne, jako to vidím u voleb České republice u některých, že vlastně to tam vyhraje to ano, pak Piráti, ČSSD, no vážení, rozlučte se teda jako se Svobodnou Českou republikou. Jo, to prostě bude nízká volební účast, minulé eurovolby byla 18%, to znamená, i kdyby přišlo třeba 70% našich voličů, který byl do sněmovny, tak můžeme skončit druhý v těch volbách normálně třeba. Jo, je tady v České republice a můžeme mít prostě 3-4 mandáty, když se to sečte s těma vlastenskýma stranama a dalšíma, tak my fakt dáme normálně přes to mandátu v Evropském parlamentu a fakt to tam podusíme, jo, jako všichni, jo, jako, že ta Evropská unie bude muset se k tomu postavit jinak bude, a bude se to muset zásadně změnit, doufám, ten systém té evropské spolupráce, za konec stávající Evropské unie, konec diktátu Bruselu a nastavit to jinak ala prostě EHS, že jo. Jo, takže já jsem jenom chtěl říct, to znamená, otevřu to v úterý. Uvidíme, jestli hlasy ostatních parlamentních stran si, jestli nám zdvihnou pro ten bod ruku, ale v září pro ten globální pakt jsme získali podporu jiných stran, proto to bylo zařazeno na schůzi. Proti globálnímu paktu. Ne takhle, ne, získali jsme podporu proto, aby se zařadil ten bod. Ano, jo, ano. Ale finál, takže se to projednalo, konečně jsme mohli informovat i sněmovnu jiných strany, co to obsahuje. Finálně pak ale odmítli to naše usnesení, aby jsme odstoupili, ale přijalo se aspoň usnesení, že do 15. listopadu nás musí vláda informovat. To se teďka blíží, vláda zatím neinformuje, Andrej Babiš nějak jako podivně otáčí, ale ČSSD ne, tak jak je to teda v té vládě, zase je to habaňůra, to na tom vidíte, že to není stanovisko vlády, zase je to schválně, co řekne a ve skutečnosti to bude jinak. Tak jiný postoj je tam Andreje Babiše, který to jakoby odmítá, ale Hamáček, když byl v New Yorku na OSN, tak naopak podporoval. To podporoval, no, přesně tak. Ale to máte jako s platama politiku. Teď minulý týden poslanci hnutí ANO
hlasovali pro to zvýšení. Aby... Tři. Oni to navrhli. No, ano, to navrhlo, to zmražení. Ne, zmražení jsme navrhli SPD. Oni navrhli jenom 9%. Oni navrhli, aby se nenavyšovalo o 20, ale o 9. Tak. Zmražení navrhlo ano, jediný SPD. Tak, ano, to je pravda. Ale Babiš nikdy navrhl zmražení. Nakonec pro to navýšení pouze o 9% hlasovali ze 78 poslanců, ano, jenom 3 poslanci. Jenom 3, no jenom jasně. 3. A tam vznikla ta blamáž, kde my jsme potom se sbírali s Pirátama, jenom my a Piráti jsme se podepsali pod mimořádnou schůzi. Nás bylo přesně 40 zrovna v sále a na mimořádnou schůzi je potřeba 40. Protože někteří z Pirátů i od nás byli omluveni kvůli pracovním povinnostem, byly tam nějaké zahraniční cesty. A chtěl jsem říct, že takže proto jsme řekli, to je normálně zrada na voličích. No Andrej Babiš si uvědomil, že vlastně takhle se vlastně odkopali úplně, ukázali ano, pravou tvář, ano. Tak se lekl a zase zpětně začal říkat, ale já taky vlastně nechci o těch 20%, jo? Já se taky přidám návrhu SPD a Pirátu, jenže Piráti tam budou o 10, Andrej Babiš znova mluví o těch 9 nebo 10, ale náš návrh na zamražení zase nikdo podpořit nechce. Takže já vám řeknu, opravdu tohle se vám normálně nestane v normálním životě, v normálním povolání, co se děje ve sněmovně. To je prostě neskutečná banda opravdu, jo, co tady předvádějí. Jo, mají 100 000 čistýho a nechtějí si zamrazit nikdo z nich. Ani Pirát, jo. Takže já vám jenom říkám, že budeme se snažit, abych odpověděl na váš dotaz, budeme to tlačit, bohužel je nás 22, ale už jsme prosadili různý věci, co týče tohleto, takže uvidíme příští týden. Mám tady dotaz, dobrý večer. Moc vás oba pánové zdravím a ráda bych se zeptala pana Okamury, jestli vaše hnutí nezvažuje podat návrh zákona o urážce hlavy státu. Přeji hezký večer a panu Okamurovi děkuji za všechno, co pro naši zemi dělá. Zdraví Pavlína Střince. Prosím vás, tak o tomto zatím neuvažujeme, protože já se přiznám, nemáme na to kapacitu. Jako protože naše právní kancelář je schopná skutečně, ty zákony jsou tak komplikovaný, že my v podstatě máme legislativní plán a náš podzimní legislativní plán obsahuje zákon o zákazu zahalování, ten je hotový, v úterý už ho podáme, představíme na tiskové konferenci. Potom zákon, aby minimální důchod v České republice, už jsem to říkal, byl kopíroval minimální mzdu a od té částky zásluhuje. Znamená, všichni minimálně by to bylo, kdyby to byl letošek, tak je to 12 200 a od té částky zásluhuje, protože do těch, za ty nízké důchody po 12 200 se nedá to. A máme tam v legislativním plánu, ještě to jsem neříkal, omezení lichvy, zákaz lichvy, to znamená zastropování úroků spotřebitelských úvěrů. To je legislativní plán SPD do konce roku. To jsou komplikovaný zákony, musím říct. Takže, na další takže zatím desítky hodin práce. Sami víte, ten legislativní plán z prvního polovinu roku, to už jsem tady představoval několikrát, to bylo referendum, hmotná odpovědnost politiků, přímá odvolatelnost politiků. Máme tam zpřísnění trestů za týrání zvířat, jsme spolu překládali zákona. To taky je teďka už do prvního čtení, protože my zásadně jsme pro zpřísnění trestů zásadní pro ty, kdo týrají zvířata. Máme tam EET pro malí živnostníky, to už nám zamítli teda. My jsme chtěli, aby malí živnostníci do obratu 1 000 000 korun by měli odpuštěno EET, místo toho platili paušální daň, jako v Německu. Stát by měl svoje, daně se platit mají, ale nebyly by živnostníci obtěžováni EET. Takže ani by nikdo nemohl podvádět, jo. To znamená, my postupujeme a ještě jsou tam asi 3-4 zákony, teď už jsem zapomněl, jaký z první poloviny roku. Jo, zákaz té islámské ideologie, propagace, to taky už prošlo prvním čtením, teď je to zaparkovaný ve sněmovně, tak uvidíme. Takže máme přesný legislativní plán, vidíte, že jsou to vesměs zákony, které se týkají 100 000 lidí. Jo, ale jako urážka prezidenta, myslím, že to nebude prioritou zatím, protože máme přichystané legislativní plány na další plošní zákony. Chceme zase co nejvíc lobovat za to, aby se pomohlo lidem v dluhových pastech. To je problém pro 100 000 lidí a pro jejich rodiny. Bohužel Andrej Babiš odmítl naše návrhy. My jsme chtěli prosadit do insolvenčního zákona, už jsem to tady prezentoval, schválit naše návrhy, nebudu to už opakovat, který by jasně pomohl lidem v dluhových pastech, aby se nejdřív platila jistina, pak teplé poplatky a tak dále a tak dále. Takže teďka jako zrovna pana prezidenta jednotlivě řešit, když naši advokáti naplno pracují na plošných zákonech pro 100 000 lidí, který by 100 000 lidí zlepšili životy nebo zlepšili naši bezpečnost, tak to jako teď asi na to zatím ještě úplně prostor nebude, jo, jako, ale vím, že to pálí i naše voliče, ale asi to možná za nějakou dobu se k tomu dostaneme. Tak máme tady další telefonát, teď můžete hovořit, dobrý večer.
Ano, dobrý večer ještě jednou. Marie, dnes jsem sledovala dění okolo Istanbulské smlouvy a petičním výboru v poslanecké sněmovně, na sněmovní 1, a právě taková ta iniciativa proti, nebo na podporu té Istanbulské smlouvy, tam je ta Radka Maxová, proradná, že z toho ano. Tak to je šílená. Tak těm dávala televize prostor, měli prostě tiskovku a velký antre s tím předáním o takových těch ženských z té lobby a všechno. A dvě petice, co tam šly, jako ty petice právě proti Istanbulské smlouvě, mají teda více podpisů podle mě, tak ty vlastně těm nebyla dávaná taková vůbec žádná pozornost na té televizi. Až pak večer o 20 hodin, já jsem se měla tak nějak potichu jenom a nějak mezi vaším vysíláním jsem se tam chvilku, jako byla tam jedna z KDU ČSL, tak ta byla jako oponentka, protože jsou taky proti tomu, takže jsem to trošku sledovala, dá se to pustit, co tam od 8 hodin bylo to vysílání na tom, na televizi. Ale jak jsme, dostala jsem se i na to jednání po 16. hodině. Paní Marie, máme, prosím vás, otázku, dotaz, nebo vás budu muset vypnout. Ano, řeknu tu otázku, že my jsme tam, nějaký kolegové tam mluvili třeba s panem Křečkem, s panem poslancem, doktorem Křečkem. Jak vidím, do otázky se od paní Marie nedostaneme, nedočkáme, tak jsem ji musel vypomenout, protože my tady opravdu nemáme čas na to slyšet nějaké dlouhé projevy. Takže, protože už máme hodně hodin, tak se zeptám na poslední otázku, která tady došla z SMS, které jsme ani nestihli všechny. Tady nesouhlas s postojem Okamury, který souhlasí se zvířaty v cirkusech. Spíš žádám, ježiš, to je dlouhá SMS-ka, tak tu číst nebudu, protože to je strašně dlouhý. Tak tady, dobrý večer všem, k tomu současnému nepořádku. Tak už je to tak daleko, že jsou trestáni lidé, kteří opravdu pracují, platí daně a nic po státu nepožadují. Živnostníci, různé kontrolní orgány je neustále obtěžují nesmyslnými kontrolami s nesmyslnými požadavky vesměs z dílny Bruselu. To je neuvěřitelné, jaké blbosti po nich a pod hrozbou nemalých pokut po nich požadují. Je to pravděpodobně cílené, ale kdo tady zůstane, když se to na to ti šikanovaní lidé už vykašlou? Přesně. Protože pohár trpělivosti přeteká, čili kdo pracuje, je v podstatě šikanován a trestán. To jsou časy, píše M. Moravskoslezského kraje a ptá se na tvůj názor a je tak, to poslední dobře, otázka. Tak já řeknu telegraficky, po pár větách i paní Marii. My jsme zásadně proti Istanbulské smlouvě. Já vám řeknu jeden důvod. Naopak, jak jsme řekli, KDU ČSL to tiše podporovalo minulém volebním období a zase dneska jakoby nedůvěryhodně jakoby obrací. Podívejte se, přeci my vůbec nepotřebujeme. To je jako ty direktivy Evropské unie. Teď my si tady dokážeme sami vyřešit. My jsme hlasovali proti globálnímu paktu EU, jo, a minulý týden to kvůli hlasům ČSSD a v podstatě jediný, kdo hlasovali proti, bylo SPD a ODS. Proč nám Evropská unie diktuje, jaký máme mít rozpočet? Je to příprava na euro prostě, jo? To znamená, protože my jsme jediný, co hájíme suverenitu. Proč nám v nějaké Istanbulské úmluvě, co nám tady to podsouvají, to je prostě neomarxistická zase úmluva, která tady uměle vytváří nějaké skupiny, kterým by snad mělo být nějak ubližováno nebo nemělo. Potom, aniž ty skupiny v jejím některých zemích vůbec třeba ani neexistují, tak prostě jsou vytvářeny nějaké tresty a postihy. My jsme absolutně proti těmhletěm tendencím, aby nám nadnárodní nějaké iniciativy určovaly v České republice, jak máme žít a jak ne. A to je ta hlavní výtka SPD, prosím vás. Tady se snaží média říkat k Istanbulskému, ale prosím, ale to nic neznamená a tohleto. A jak neznamená, jestli to nic neznamená, tak proč tady o tom jednáme? Přeci my jsme suverénní svobodná republika. My máme dostatečně hájená jak práva žen. Přeci když tady někdo ublíží ženě, tak prostě hned má soud, zákony, je na to policie, okamžitě je prostě problém. Já prostě opravdu musím říct, že drtivá většina i českých chlapů, jak někdo ublíží ženský, tak budou první, kdo na ulici půjdou prostě okřiknout toho člověka, nebo je to úplně odporný, že by někdo ubližoval ženě. Máme to ošetřeno prostě základnou listinní práv a svobod, která je součástí české ústavy a součástí ústav prostě evropských zemí. Prostě co to tady předvádí? To je naše hlavní výtka vůči Istanbulské úmluvě. Nepotřebujeme jít ani do detailu. Mohl bych do detailu. Nepotřebujeme jít do detailu. Proč nám někdo diktuje a dává rámce, jak se máme k sobě chovat?
Jo, to je přesně ten neomarxismus prostě, který tady prošel z Evropské unie, z Istanbulu dneska, takhle, ne, to je jenom Istanbulská úmluva, tak si to z toho dělám legraci, že z Istanbulu, nebo z Marrakeše. To je pořád dokola. A my tohle to prostě odmítáme. Stejně tak prostě globální fiskální pakt EU. No minulý týden si to prohlasovali všechny ostatní strany, jediný SPD, ODS hlasovali proti. Proč nám nějaký cizí země mají určovat, jaký máme mít rozpočet? Byť jako Švýcaři, my navrhujeme v SPD, aby jsme měli v ústavě dluhovou brzdu. To znamená, že musí být rozpočty vyrovnané, v době krize může deficitní a v následujících letech by měla být povinnost je srovnat. Je to jednoduchý jak facka. A já jsem se snažil tuto švýcarskou dluhovou brzdu do ústavy prosadit minulém volebním období. Nikdo to nechce. A místo toho hlasují pro fiskální pakt EU. No ty český politici jiný stran to mi hlava nebere. To znamená, sami pro stejnou v podstatě věc, kterou bychom si mohli zařídit, sami v naší ústavě nejsou. A když to diktuje Brusel, tak proto jsou. No to je neuvěřitelné, co se tady děje. Musíme přeci být lokajem Bruselu. Přesně, takže to je jednoduchý zdůvodní, proč Istanbul ne, jo. A je to systémový zdůvodní. Dál tady byla otázka, co to byla ta otázka další? No to byl ten poslední posluchač teďka. Poslední posluchač, co tam psal? Já se na to podívám. Já jsem se tady rozhodl ohledně Istanbulu a teď jsem právě zapomněl. Jo, ohledně toho cirkusu, prosím vás, tak to si zase vysvětleme. Že jsem prý proti tomu, aby se zakázali zvířata v cirkusech. Prosím vás, přečtěte si prosím v klidu ten můj dnešní status, to stanovisko předsednictva SPD, pečlivě. Za prvé, jsme stranou, která jako spolupředkladatel předložila zákon proti týrání zvířat, už je ve sněmovně, který zásadně zpřísňuje týrání zvířat. Je zajímavé, že už to tam v té sněmovně leží celkem dlouhou dobu a vláda to nechce projednat rychle. Jako teďka byla předminulý týden byla snaha to předřadit na schůzi sněmovny, aby zvířátka už přestali být týraný, jo, nebo respektive aby ty tresty byly tak vysoké, aby to odradilo a vládní koalice a další strany to odmítli zařadit, předřadit na tu schůzi. Takhle se chovají ostatní, tak mi nevyčítejte nějaký cirkus. Byť my navrhujeme zákon proti týrání zvířat, zásadní přísnění. Ostatní ho nechtějí předřadit, takže zvířata budou teďka týraný o měsíce více. A vy mi říkáte cirkus? Já vím, že nemáte ty informace, ale to se mi dotýká, já, který jsem ochráncem zvířat. A už v dětství jsem byl členem svazu ochránců přírody. To opravdu je úplně skutečný. To znamená, prosím vás, protože omlouvám se, že jsem se rozčílil, protože zvířata miluju a opravdu jsem na to citlivý. Jo? To znamená, a teďka ten cirkus. My jsme přeci řekli, já jsem ve stanovisku řekl, že jsme proto, aby se zpřísnil dohled nad tím, jakým způsobem probíhá drezura a řekl bych ustájení nebo prostě zacházení se zvířaty v cirkusech. Ale nejsme pro absolutní zákaz zvířat v cirkusech. Pro striktní zákaz jsem napsal. A to prostě nejsem, protože cirkus je součástí české tradice. Jako jo. A pakliže ty zvířata, takhle, my na to nemáme jednotný stanovisko v SPD, jo? Protože my to nemáme v programu tohleto, protože během volební období přichází spousta témat, který my nemáme v politickém programu. Proto my u toho asi dáme třeba volný hlasování, jo? Protože ministr Tomán navrhuje striktní zákaz všech zvířat v cirkusu. No, promiňte, ale to mi připadá trošku zase, proč by třeba zvíře, který třeba je chovaný v dobrých podmínkách, my jsme proto, aby se zvýšil dohled nad těmi podmínkami. To určitě ano, jo, protože taky se mi nelíbí, když nějaký velký zvíře trpí prostě malý kleci. To jsem proti, to prostě tak je prostě, jo. Ale kdyby mělo dobrý podmínky, tože a tak dále, nejsem na to odborník, tak zase jako cirkus patří k naší tradici. Jako jo, a já bych to zase nedával všechno, protože potom teda bychom museli v tom zákoně, já vám řeknu, co mi na tom zákoně o tom ministra Toma navadí. On řeší sice cirkus, ale neřeší třeba dostihový koně. Takže neřeší prostě zoologické zahrady. Takže on neřeší zoologické zahrady. On neřeší vlastně zvířata ve Zverimexu. Jako jo. Takže je to zase vytržený z kontextu. Tak buď to pojďme vyřešit. Netrestejme jednu skupinu, pojďme to vyřešit plošně, aby všem zvířátkám se dařilo dobře. Jo, a nebo prostě nedělejme takovýhle unáhlený kroky. Ale já jsem říkala na tom Facebooku jsem to jasně dal, to dnešní stanovisko předsednictva SPD, znova to zdůrazňuju, že jsme proto pro zvýšení dohledu, jo, tak, aby nedocházelo v cirkusu k žádnému nejenom týraní zvířat, ale i špatnému chování k zvířatům, k neadekvátním podmínkám, jo. To jsme pro, pojďme to zpřísnit. Ale striktní zákaz, aby cirkusy byly bez zvířat,
přestože by se k ním chovali dobře a měli by podmínky. To si myslím, že zase nechme trošku, pojďme se na to podívat s odborníky. Já nejsem pro tyhle ty unáhlené soudy, protože je to dlouhou tradici máme. V podstatě a... ten cirkus tady byl několik set let. No jasně. A vždycky tam zvířata byly. Je to součástí český... Zakažme úplně jo, teda cirkus. Je to a zakažme zoologický zahrady v tom případě, ale já proto nejsem. Jo, jako protože zase je pravda, kdybychom to striktně řekli, zakažme zoo, tak já se zase ptám, kolik zvířat by přežilo třeba z těch chráněných zvířat, jo, a z těch zvířat, který vyhubili už někde lidi v Africe, samozřejmě za to můžou finálně lidi, že jo, v mnoha případech, tak teď spoustu zvířat by ani nepřežilo, ani by se nedožilo. Kůň převalské. Jo, jako, ale i kůň převalské, je to panda třeba, kdyby nebyla v rezervací v Číně, tak už vyhynula dávno. To znamená, není to tak jednoduchý, já nejsem na to odborník, ale rád bych se na to skladnou hlavou, by to bylo dobré, aby to vyhodnotili odborníci, aby zákony byly systémový. Ale znova zdůrazňuju, náš zákon, kde jsme spoustu rád kladali, který zásadně zpřísňuje týrání zvířat, už je ve sněmovně. Takže my jsme jedna z mála stran, která bojuje proti týrání zvířat reálným návrhem zákona. Je už to tam je. Čekáme na projednání prvním čtení, ale to odmítá. Takže tohle jsem vám chtěl říct. A ještě poslední pán něco říkal nebo psal mimo ty cirkusy. Ne, tam nevíme přesně. Tam už byly další už. Dobře. Tady máme, poslouchal si, říkal si, v 10 musíš odjet, máme 10 hodin. Vážení posluchači, to byl Okamura pro vás. Dneska jsme měli víc odpovědí. Děkuji za ty otázky. Jenom dopředu jsme se dohodli s Tomiem, že 5. prosince od 20 hodin tady bude znova, tak snad budete ty otázky moc zopakovat. Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. Děkuji taky za pozvání a děkuji za skvělé dotazy a děkuji posluchačům, že vydrželi. Jinak jsem chtěl říct, že teď je na, nevím, jestli to můžu propagovat, ale na TV Barandov je náš poslanec Lubomír Volný teďka, který je takovým hodně velkým kritikem taky Evropské unie, odborníkem zná se. Aby si to pustili. Takhle, my jsme všichni kritici Evropské unie, SPD, ale takový velmi taky zkušený, výřečný, takže... A já jenom, jak se nám v první polovině to tady neukazovalo nevýpadky, tak teď nám to 1, 2, 3, 4 výpadky ukázalo. To znamená, že někdo tady se snaží nás schazovat. No a to jsem si všiml, už jsem to zaznamenal teda u Svobodného rádia vícekrát, že skutečně snaha narušovat vysílání Svobodného rádia a to je teda taky zdvižený teda prst, musím říct, jo. Jo, opravdu ta agrese je úplně neuvěřitelná prostě proti nám, co máme jiný názor. Prostě. Svoboda slova neexistuje. No svoboda slova totiž pro tyhle ty rádoby demokraty existuje, jenom když s nimi souhlasí. Tak, ano, jo, přesně to, tak. Ale my se nedáme, je to v pohodě, jo. Takže to bylo dneska všechno. Já se s vámi loučím. Tomio už tady má to, takže... Já si teď jenom vám pustím jednu krátkou písničku a předám vysílání dalšímu studiu. Přeju krásný večer. Rádia. Dobrou noc. Krásný večer přeju. Tak to bylo dneska s tobou jen vše.